přátelé, já myslím, že začneme. Já jsem velmi rád, že jsme se tady sešli v takovémhle komorním uskupení. Já jsem včera mluvil o tom, že do každého toho meetupu se snažíme včlenit i nějaký prvek vzdělávací nebo rozvojový, což většinou nějaká debata, nějaký dialog o podnikání na volné noze. Možná bych jako ještě na začátek řekl, že i vlastně v rámci toho, co děláme v rámci projektu na volné noze, tak pro nás jsou často tady tyhle ty eventy jakoby pilířové, jsou jako mocným zdrojem inspirace. Mám jeden takový příklad, teď jsme se o tom tady bavili vlastně s Petrou v přestávce, že možná jak jste zachytili, jak teďka děláme jako delší rozhovory trošku, třeba kolem 4 hodin vlastně, i víc. A že vlastně, že se to celé odvíjí vlastně od jediné přednášky, kterou měl Miloš Čermák před asi 2, teď už vlastně 3 lety na začátku lockdownu v roce 2020. A měl to takovým jakoby o mediálním dění, jako co se děje v Americe, jak vlastně podcasty mění ten mediální prostor, jak newslety jsou důležité. A on tam tedy právě mluvili o tom, jak vlastně ten podcast je zajímavý, mimo jiné tím, jako kdyby to člověk jako měl zredukovat na jednu důležitou metriku, že ten podcast má sice 2 nebo 3 hodiny, ale že vlastně lidé ho v průměru konzumují mnohem déle než jakýkoliv jiný obsah. A já jsem vlastně 2 roky chodil na tím a přemýšlel jsem v podstatě nad jako touhle jednou větou, co to jako znamená. Začal jsem více poslouchat podcasty, ty delší, ty formy, v nějakých jsem byl hostem třeba broadcastu a tak a zažil jsem to vlastně jako host. A říkal jsem si, jo, terby, to chceme zkusit. Takže vlastně často z toho jednoho podnětu pak jako vede to nějakou cestou k tomu, že i my měníme úplně to, co děláme a vydáváme si nějakou novou cestou. Pro nás je to úplně stejná inspirace, jako doufám, že i pro vás. Takže jsme si říkali, že by bylo dobré na tomhle srazu udělat panelovku o tématu, o kterém se teďka jako enormně mluví. Mnozí z nás ho cítíme, že je jako důležité, ať už v rovině nějakého osobního marketingu, nějaké sebeprezentace, anebo třeba spotřeby jako něco sdělovat, vzdělávat veřejnost v nějakém našem oborovém segmentu. A teď do toho vlastně vstupují ještě jako výstupy umělé inteligence, takže se to ještě násobně vlastně komplikuje tím, že člověk, když jde třeba na LinkedIn, tak už tam vidí vlastně obsah vlastně z velké části možná generovaný nějakým takovým systémem. A jinými slovy, jako mění se pohled na tu tvorbu obsahu, ale mění se i ta ekonomika té věci, protože ekonomika tvůrců poměrně jako velké téma posledních 2 let, to, že tvůrci vlastně přestávají být placení nějakými redakcemi nebo nějakou reklamou a jdou si vlastně pro to financování přímo za těmi svými fanoušky, přibývá platformem, které to umožňují. Takže tohle všechno vlastně s tou tvorbou obsahu na volné noze nějak souvisí. A když jsme si říkali, že by bylo jako skvělé tady udělat takovouhle debatu, tak jsem říkal, jo, pozveme freelancery, kteří každý jako reprezentují jako jiný aspekt tady tohohle. Eliška Šestáková, díky Eliško, jestli přijela, tak je v podstatě profesně, dá se říct, akademik, jestli to je přesné, a v podstatě dělá obsah, který je jako velmi komplexní, velmi rozsáhlý, poměrně jako niche, to znamená, že je určený pro lidi, kteří se zabývají metrou Zettelkasten, zpracováním poznámek, a je to úplně jako, já bych řekl, v jejím oboru obsah na světové úrovni. Jo? Takže prostě má nějaký jako přesah jako na volné noze, byť neprodává žádné služby, tak jako freelancerka v podstatě má takovou nějakou misi, jako možná vzdělávat veřejnost. Martin Kavka, taky Martin, díky, si přijal moje pozvání tady do toho panelu, tak se teďka hodně právě zviditelnil díky Tvůrcastu, což je vlastně podcast právě zaměřený na tvůrce ve spolupráci s platformou Piky, ale Martin už předtím měl vynikající, velmi oceňovaný projekt newsletter.cz a jako má s tvorbou obsahu dlouholeté zkušenosti, takže dá se říct, že ty jsi profesní tvůrce, bych řekl. Petra Dolejšová je vynikající v tom, jak vlastně svůj obor, který je pro většinu lidí
nezajímavý, suchý, dokáže přiblížit jako velmi čtivou, stravitelnou formou tak, že člověk jako jde na LinkedIn a vlastně z toho tisíce postů, které tam jsou a jsou na různá témata, tak si přečte právě ten její, protože je to skvěle napsané, je to prostě přiblížené prostě mentalitě běžného uživatele, který jako to právo nechce vnímat jako nějak jako striktně, formálně, nudně, a prostě Petra tohle to umí a řekl bych, že tím, jak je na volné noze relativně krátce, 3 roky, řekněme, tak mě vlastně i zajímá to, jaký to má impact vlastně v tom jejím profesním směřováním, tím, že se takhle jako exponovala. No a Roman Věžník, jo, taky díky, že jsi přišla, Petra. A Roman Věžník, také díky, Romane, že jsi přišel, Roman vlastně má za sebou taky několik jako velmi zajímavých jako kariérních otoček. Kromě toho, nebo co se mi jako líbí na tom, co Roman dělá, je, že on s tím obsahem jako hodně experimentuje, jako extrémně, dá se říct. Jo? Když znáte jeho newsletter, který je prostě schválně psaný tak, že je prostě psaný jako velmi jako hovorovou formou, jo? To prostě jako v podstatě to, co já vnímám jeho výstupy na sítích, tak jsou jako je dlouhá řada jako velmi zajímavých experimentů, že jako vidět, že zkouší jako různé formáty, jak fungují, nebojí se prostě změnit, dopustit, prostě hraje se s tím. Je to velmi jako kreativní proces a baví mě to jako na takovým jako dalším časovým prostoru vidět, jak vlastně on jako zkouší ty formy. A kromě toho se poslední dobou hodně posouvá od jako vlastního copywritingu do toho, že vzdělává ostatní copywritery, pomáhá jim s cenotvorbou, dělá mastermind vlastně, takhle zaměřím. Takže v podstatě jakoby vytváří obsah, který pomáhá ostatním lidem se profesně rozvíjet. Takže to jenom jako krátce na úvod ke složení. Jak to bude probíhat úplně jednoduše, tady mám pár nějakých témat, necháme vlastně každého se k tomu vyjádřit, bude prostor pro diskuzi, pro debatu a viděl bych to tak jako zhruba 2x45 minut, takže nějaká pauza uprostřed a doufám, že si to užijete, že si z toho něco odnesete a že to bude jako zajímavá, přínosná debata. Takže ještě jednou díky vám všem, že jste došli. Takže možná bych vás nechal jako říct něco k tomu, jaký obsah vlastně tvoříte a proč, jako co je ta vaše jako vnitřní motivace a jako co je to, k čemu jste došli, co aktuálně publikujete, tvoříte, šíříte mezi lidi a dám slovo třeba Lišce. Nezašli se mnou, si říkám, že nebudu sedět tady, abych nebyla první. A tak jako zajímá tě jako asi obsahově nebo typově spíš jako ten obsah, který tvořím, jako jakýho typu? Obojí. A tak co se týká jako obsahově, tak Robert už to naznačil, že to je teda metoda Cetlecaston, což já nevím, jestli všem něco řekne, takže já to zkusím nějak přiblížit. Je to v podstatě zapadá to do nějakého tématu oboru personal knowledge managementu, což je jako správa a osobních jako informací, takže jakým způsobem si jako můžeme osvojovat nové znalosti, informace, data, jak s nimi jako pracovat a jak je potom jako využívat ke své práci, jako jak s těma datama pracovat. A takže vlastně to pod to spadá, ta Cetlecaston je nějaká konkrétní potom technika, která v podstatě se vyvinula v akademickém světě a to je ta, která mě teda osobně nejvíc nadchla, o který vlastně teď ten tvořím obsah vlastně nejvíc. A co se týká, takže to bylo obsahově, co se týká typově, tak vlastně píšu blog a to je jako ta primární forma a k tomu vlastně mám sociální sítě, na který vlastně tvořím blog ještě, obsah vlastně jakoby k tomu. A to je vlastně z toho veřejného obsahu takhle jakby všechno. A rovnou i proč? Proč tvořím ten obsah? Protože si nemůžu pomoct. No v podstatě jako, já jsem se v tom nějak jako našla, nějak prostě mě jako nadchla ta metoda, tak jsem prostě o tom chtěla povídat každému, kdo byl jako ochotný poslouchat. Akorát už pak lidi nebyli ochotní poslouchat, takže jsem o tom začala psát, co jsem se z toho začala potřebovala vypsat. Zjistila jsem, že si to nějaký publikum našlo, jsem se zrovna nějak jako trefila, že to lidi jako zajímá, takže jsem měla jako radost a pokračovala jsem v tom. No a takže to byla taková hlavní motivace. Já ještě vlastně jako úplně předtím, než jsem začala s tímhle, tvořit tenhle obsah, tak jsem tvořila ještě obsah jakoby mířený přímo na studenty, jako o takovýma typama, jako jak se učit. Já protože jsem teda povoláním akademik,
a na vysoké škole teda vlastně jako učím a měla jsem vždycky studentům hroznou potřebu jako říkat, jako jak to mají dělat, jak je to dobrý dělat, jako jak se mají jako učit, že jsem viděla, že jako s tím hrozně bojujou a no to bylo, trošičku se to jako nehodilo do těch předmětů, já učím informatiku a teď jsem se jim tam vždycky snažila říkat, jako jak se mají učit a nějak se to jako nesešlo, říkám, tak potřebuji nějakou jako platformu, kde to budu říkat, takže to jsem si, to byl vlastně první nějaká motivace, ještě předtím, než jsem vlastně se dostala do toho Zettelkasten, tak jsem vlastně psala blog se studijníma typama. To pak postupně umřelo, protože já jsem zjistila, že už úplně mám jako k těm studentům dál a dál. Už mi začínají vykat a tak, tak jsem říkala, že už jsem od nich jako dál a že už asi jako nebudu říkat, jak to mají úplně jako dělat. A přešla jsem jakoby do jiného, ale blízkého jako tématu a to je ten knowledge management. Tam bych to asi teď, to je asi taková jako hlavní motivace. Pak to má nějaký další jako přínosy, který jsem jako objevila postupně, ale to možná potom až, ať nemluvím moc dlouho, mluvím moc dlouho. Ne, rozhodně nemůžu dlouho, ale klidně se k tomu ještě pak. Mě napadlo hnedka několik totiž jakoby pod dotazů, jako, jak to třeba vypadá, když ještě nikdo není ochoten poslouchat. Taky na to narážím občas. Svých oblíbených témat. Necháme to na debatu. Martíne. Já to mám dobrý, mě poslouchá žena moje doma. Takže my vedeme jako dlouhý debaty s Lily, ale jako u mě jako nejdřív to proč, jo? Jako já si myslím, že jsem jako špatně jako klasifikovaný od začátku, jo? Ve smyslu, já jsem byl na škole, chtěl jsem jako něco psát, ale tehdy, když si chtěl něco psát, tak jsem musel být jako novinář nebo spisovatel nebo já nevím, být v televizi, vlastně něco, jako vlastně musel si být v nějakých médiích, jo? A takže já jsem prošel tu cestičku. Žádná střední, že jo, pro novináře není, takže jsem jako obchodní akademik úspěšný a jako chvála Bohu pro národní hospodářství jako jsem se vlastně nezařadil do tohoto procesu. A pak jsem šel na výšku, tam se zjistil, jako, že tam je nejtěžší otevřít dveře, tak jsem se jako odešel a vlastně přišlo mi, pak jsem si prošel jako tím novinářským obdobím, splnil jsem si to. Bylo to fajn, protože tam tě vlastně jako první věc odnaučí psát jako slovky a naučí tě psát jako novináře, takže to je fajn. A pak přišla ta demokratizace těch médií, že vlastně najednou, že byly blogy, byly jako další možnosti a řekl bych, že spousta novinářů je novináři z donucení, jako jo, že i Miloš Čermák třeba, který se zmiňoval, tak jako je novinář, ale zároveň jako, že má spoustu těch přesahů a myslím si, že to je jako ta snaha jako něco jako říct a sdělit, tak jako dělat si nějaký vlastní projekty. Tak u mě to byly nějaký takový ty vedlejšáčky, typu vlastně Čeština 2.0, to byl vlastně první vedlejší takový jako projekt, online slovník jako nových slov. Pak jsem si jako hledal nějaký další cestičky a u mě vlastně ta hlavní motivace je, já si píšu pro sebe. Jo, jako já to mám jako svůj deníček a to, že to čtou další lidi, jako překvapivý celkem, ale jako je fajn, že jako na té cestě jsou se mnou, ale jako primárně je to pro mě. Já se k tomu často vracím, často si to čtu. Je to know-how, který vlastně jako čerpám já sám tím, že se s těma lidma bavím, že vlastně můžu díky tomu médiu, který najednou jako z ničeho nic jsem si vytvořil, takže se můžu s těma lidma bavit. Takže pro mě to má jako spoustu přesahů. A vlastně baví mě úplně všechny nějaké jako převtělení toho obsahu. Teda musím říct, že jsem nečekal, že jako týdenní obsah je takový fičák. Jako a to, jako je to fičák, takže všem, jako kdo dělají týdenní obsah, tak good luck. Jako a já jsem do toho vlítl úplně jako brutálně. Já jsem se rozhodl, že natočím jako podcast k češtině 2.0, který ještě neexistuje, takže to je podcast, který nikdo neslyšel. A místo toho jsem si vytvořil, jako jsem si říkal, jednodušší podcast z newsletterů, newslettery.cz, kde jsem se vyzobával, takže jsem se recykloval a dělal jsem týdenní podcast. A do toho mě oslovila vlastně Denny Hrubešová z Piky, s tím, že někdy na konci listopadu, že budeme dělat jako tvůrcast, což jako je obsahový, nebo podcast pro obsahové tvůrce, od tvůrců pro tvůrce, to je vlastně jako ten záměr, takže předávat nějaký know-how tvůrcům, s tím, že začneme někdy v prosinci. Tak já jsem říkal, tak fajn, začneme někdy v prosinci, ale netušil jsem, že Denny myslí jako hnedka první pondělí v prosinci. Mě teda trochu vyděsilo, protože když bylo pondělí a já byl ve čtvrtek ještě bez úplně scénáře, takže tak jsem do toho takhle vlítl. Ale a od té doby jsme se nezastavili, takže
týdenní podcast mě baví měsíční newslettery, mě baví úplně jako všechny typy obsahu. No. Jo, ty jsi úplně jako prototypální tvůrce, ty vlastně jenom tvoříš. No, ale to jsme i se ženou, aha, jako Lily, Alice, žena moje, tak taky jako neustále jako tvoří. Paní režisérka. Paní režisérka a dramaturgině a podcastová koučka, protože bez ní by nic nevzniklo, kdyby někdo slyšel naše hrubáče. Jako Že někdo slyšel. Jsme vykopli tvůrkast, ještě předtím ten newsletter. Co jsou hrubáče? Hrubý jako hrubý vlastně nahrávání, než to se stříhá. Nečisto. Takže tam jsou zajímavé věci určitě. Nějaký silvestrovský tvůrkast bude. A tak jo, ale jako já to nemám tak, jako že bych musel všechno vyzkoušet. Nemám to tak, že bych musel točit YouTube jako nějaký kanál nebo tak. Ale spíš mě jako baví mě objevovat ty formy nový, jako mít třeba ten podcast nebo zkoušet se na newsletterech, co jde, co nejde. Ale jako můj vlastně moje puzení je mít takovou vlastní databázi znalostí, databázi know-how, jako nějakou mm-hmm. pro sebe, jako a ono to bobtná. Takže. Což velmi rozumí s tím, o čem píše Eliška. Tak. Díky. Tak Petr. No, kde začít? Já hrozně nemám ráda aroganci. To je za mě takový jako vlastně od dětství nemám kolem sebe ráda arrogantní lidi, což studovat právo byla výborná volba. A vlastně na těch právech jsem trpěla, mě to právo jako hrozně bavilo. Když studujete právo, tak studujete vlastně celý svět. A mě jsem vždycky šprtká, mě jako bavilo prostě šprtat a rozumět věcem, učit se o nich, takže já jsem měla problém i vybrat tu školu, protože jsem chtěla všechno. Takže jsem dostala konec na právech, protože jsem měla dva psy, to je jedno. Ale vystudovala jsem práva, to bylo takový těžký, protože už moji spolužáci chodili s kufříkama a v sáčkách do školy. A pak jsem dělala v advokaci teda nějaký 2-3 roky a advokace je plná arrogantních lidí, co si budem. A ti arrogantní lidi mají kolem sebe další arrogantní lidi a vůči těm klientům je to takový jako neosobní a tak. Když jsem po 3 letech odjela jsem do Ameriky s tím, že zůstanu v Americe, se jako nevrátím do advokace, protože to je šeť a člověk tam tak jako pomalu umírá za těma oknama. No a pak se mě tak jako napadlo, když jako nějaká jako zpětná vazba z okolí, že by to možná šlo jako dělat jinak a vlastně jeden kamarád známý do mě tak dlouho jako vrtal, jestli bych to nechtěla zkusit jako vrátit se a třeba jako udělat to jinak, že jsem si říkala nakonec tak jo, třeba Marci mě zase naštvali jako jiným způsobem, že byly arrogantní. Tak jsem se po roce vrátila a začala jsem dělat to právo trošku jinak a všichni na mě koukali, že to nepůjde a ono to šlo. Takže vlastně moje taková mise je ukázat těm advokátům, já vlastně jako bojuju s advokátama, a že to jako jinak dělat jde. A oni mi tvrdili, že právo nejde zjednodušit a že prostě právo je komplikovaný a nemůžeš to říct jednoduše a ty, když to říkáš jednoduše, tak tady všichni umřeme, protože to bude moc jednoduchý. No a ono to jde a jako světe div se, ono to i funguje, že lidi jako to zajímá a baví a jako to mi vlastně dobíjí ty baterky, že vás to zajímá a baví. Takže mám pocit, že ten trend té advokacie tím, že to vlastně lidi zajímá a baví, tak zároveň, jako, teď nechci to znělo blbě, ale že ti advokáti kolem vidí, že mi to funguje, že najednou prostě jakoby z té malé Petry Dolejšové se stal někdo, kdo vlastně jako tu advokaci může dělat i tou jednoduchou formou, že asi jako úplně neumřu hlady. No a tak ten trend začíná jako prorůstat i mezi ty advokáty, takže jako za mě je to vlastně jako obrovský náboj, že nejenom, že ty lidi chápou právo a baví vás to, takže mě to baví, ale zároveň ta advokacie se postupně mění. Takže to je to proč za mě. Vlastně na začátku byl ten souboj s tou arogancí. Takže to je proč. Protože já to dělám a taky to dělám z toho důvodu, že čím víc jsem byla jako s těma klientama, tak jsem zjistila, že často se vlastně, advokáti jsou jak zubaři, jo, k nám nechcete chodit, protože je to drahý, bolí to, nerozumíte nám a je to tam takový sterilní v té čekárně a tak. A já jsem zjistila, že prostě je možná lepší jako předcházet tomu, abyste k nám vůbec museli chodit. Já si říkám, čím je advokátů, tím víc Adidas. A zjistila jsem, že lidi chodí k advokátům, protože sami tomu právu nerozumí, což je paradox, protože všichni máme znát všechno a neznalost neomlouvá, že jo? V České republice máme 30 000 právních předpisů, takže je to jako fajn.
No, takže jsem hodně začala školit právě proto, abych předešla tomu, abyste chodili k těm advokátům. Takže ta moje mise je, aby advokáti nebyli potřeba. Nebo respektive, aby byli potřeba, ale jenom na tu činnost, kde jako to běžný člověk jako sám nevymyslí, protože nevidí za roh. Ale na ty běžné věci já prostě nechci, abyste k těm advokátům chodili. Mě to jako točí tohle. A to jako není chyba ani tak advokátu, jako spíš i těch předpisů a prostě je to celý takový prorostlý a z AI to bude lepší, doufám. No. Děkuju, díky moc. Skoro bych se hnedka zeptal na tu Ameriku, možná se k tomu ještě vrátíme. Co vůbec nevěděl, že máš se svou takovou anabázi, tak třeba příležitost pro nějaký rozhovor. Díky, Petr. A tak doma, ne? Za tebe? No, já bych nejdřív řekl, že Petra to dělá fakt dobře, protože když Robert zmínil, že já píšu ten newsletter až takovým uchylným jazykem, tak jsem si říkal, že já mám takový uvolněný tón, a teďka jsem chtěl nějaké obchodní podmínky a měl bych požádat nějakého advokáta, který napíše s tím pravítkem zádeli, tak to bude jako hodně velký kontrast. Takže už ani nějaké to dlouho, 2-3 roky, tak jsem Petru vlastně oslovil, jestli by mě neudělala obchodní podmínky lidskou řeči, ale to fakt šlo. Jo. Takže potom jsem měl i zpětnou vazbu na to, že to byly třeba jediné obchodní podmínky, kteří si někteří lidi vůbec v životě přečetli. Jo. Takže jako by pochvala Petře. A k tomu mému proč? No, já jsem tady vlastně dopoledne hrál s Kafkama. Jak se to jmenovala ta hra? Gorily, že jo? A vyfásil jsem tam nějaký 3-4 trestní gorily, takže já se můžu tady teďka prax prostě opičit. Když se budu opičit po Elišce, tak proč? No, protože se nemůžu pomoct, tak tvořím obsah. Jo? To jako fakt tak prostě je. Opičím se v Martinovi, protože taky to je něco jako databáze toho mýho know-how. Konkrétně ten newsletter si píšu prostě tak, jako jak bych si ho chtěl číst já. A když bych teda měl říct něco novýho navíc, tak mě to dává volnost tvorby. Zatímco pro klienty, tak musím koukat na nějaké zadání, na nějaké okolí, na nějaké třeba klíčové slova, tak u sebe, u svých vlastních projektů tohle to neřeším. Vím, že kdybych jako třeba si dělal analýzu klíčových slov u toho, jaký blog post by měl nějaký ohlas, tak by měl třeba větší čtenost, ale mě by to nedovolilo psát. Takže já si prostě píšu to, co chci psát sám. Tak to je jakoby jeden moment. A Robert vlastně říkal, že se postupně posouvám ještě i jakoby na druhou volnou nohu u těch službách pro kolegy, pro copywritery. A ten tip, to by bylo tady fakt nadlouho, nechci tady zatěžovat tím výčtem těch projektů, protože některý jsem už pohřbil úspěšně, některý asi zkřísil, k tomu se třeba dostaneme později. Mm-hmm. Děkuju, díky vám všem za to úvodní doplnění, představení. Myslím, že máme prostor pro nějaké první dotazy, protože toho zaznělo spoustu. Pokud máte někdo něco, co byste chtěli se zeptat, reagovat, tak teďka klidně můžete. Mě by zajímalo, jak jako všichni píšete, jestli máte vyhrazený čas, kdy píšete, anebo jestli je to navalovitý, nebo tak, jak si vydáte ten čas, kolik hodin potřebujete třeba týdně, a jestli to máte pravidelný, anebo jestli jako z divočele prostě někdy propíšete celý týden a pak týden na to nešáhnete. Díky. Klidně. Jo, vyhrazený čas. Zjistila jsem, že návalovitě to nejde, to jsem zkoušela a vydala jsem jeden článek za rok. Takže jsem řekla, že potřebuju nějaký návyk, jako potřebuju to dělat pravidelně, protože jinak do toho skočí věci, které mají termíny, spolupráce s ostatníma lidma a ten můj projekt a moje věci jako potom se na ně nedostává. Takže teď to mám udělaný tak, že s tím začínám. Takže vlastně to první, co dělám každý den, je, že nejdřív si píšu poznámky, dělám si poznámky, čtu si a přemýšlím si a tak. A potom píšu svůj blog, no, píšu si vlastně články na blog a teprve potom se jdu věnovat jako spolupráci nějakým dalším pracovním věcem. Tak a to dělám každý den. Pracuji. Každý den. Jo, takže víkendy. Jo, každý. Jak někdo chodí běhat? Já si píšu poznámky. Díky. Sportovní poznámkování. No já to mám, já jsem si to vlastně na sebe ušil těma nějakýma deadlinama, že jo, jako, protože bez deadliny jako nikdy nic nevzniklo a nevznikne, si myslím. I když teda slavný výrok, že jo, Douglas Adams, jako mám rád ten zvuk, když deadliny šustí okolo mě, že jo. To je, ale podle mě jako problém v tom, jako v těch vlastních projektech je v tom, že si lidi jako nedávají deadliny, takže prostě jestli se to bude zítra, nebo za 4 roky je vlastně fuk. A tam já jsem si to vykolíkoval jednoduše
prostě týdenní podcast prostě musí být v pondělí ráno v 7.30 nebo v 7.15. Děje se, co děje, a u toho newsletteru měsíčního 31., 30. nebo 28. nesnáším únory, tak tak prostě to musí vyjít, protože když to vyjde prvního, tak jako hnedka mě někdo spraží, že jo? Ale stejně mi píšou lidi, že to jako 23.59, fakt. Jako. Tak jo, no. A takže jako já jsem si jako ušel na sebe ten bič, v podstatě nejde jako jít za to, že jo? Takže myslím si, že to je nejlepší. Nejlepší je konec měsíce, že jo, Romane, určitě potvrdíš, protože za to už se fakt nedá jít, jako 17., tak to se dá vyřešit, 18., 19., furt je čas. Takže za mě jako fakt deadliney, jako, to je nejlepší. Celá rodina 28. zhruba s Martinem rozloučíme a prvního pak se zase přivítáme a zeptáme se, jak se má. Je to tak. Já dělám reakční, já jsem říct marketing, ale reakční postování nebo blogování. Já hodně reaguju na to, co se kumuluje, děje na trhu, a ať už jsou to nějaké novely, tak se snažím těm lidem dát co nejvíc know-how zavčas, právě abych je uchlácholila nebo jim řekla, jak na věc, a nebo když mám hodně otázek na daný téma, tak aby to nekonzultovala 6 klientům, tak vyhodím ven blog, takže když se mi na něco zeptají, tak jim rovnou dám odkaz na ten blog a podobně. Takže za mě je to reakce na vlastně vaše potřeby více na zdraví. A jinak jako, já jsem si založila, to byl takový jako počin, který se mi rozběhla, ani nevím jak, a skupinu na Facebooku Právo v marketingu, možná tam někteří jste. A to byla vlastně reakce na to, že já hodně školím. A po těch školeních mi lidi psali maily, že chtěli s něčím poradit, ale nechtěli za to platit, že taká ta klasika. Ještě jsem si cestou domů vzpomněl, ale zahrňte to pod to kurzovný. Ale ono to potom vedlo k tomu, že jsem měla prostě totálně zavšivený e-mail tady těma dotazama, který mi potom nezaplatí ten nájem, že jo. Takže z toho důvodu jsem založila skupinu Právo marketingu, kde jsem jim řekla, pokud máte dotaz, tak ho formulujte tak, aby dával smysl i ostatním, ať se vzděláváte mezi sebou. A já vám ho tam zodpovím, že když už jako s tím budu trávit ten čas a nebude to teda placený, tak ať prostě z toho mají něco i ty lidi kolem. Že? No a ta skupina teďka funguje, tam asi 5000 členů, jako vzájemně se to tam nějakým způsobem jako rozjelo. A v té skupině právě jednotně odbavuju i ty dotazy, kromě toho, že tam dávám to know-how, a když vidím, že ty dotazy jsou jak přes kopírák nebo něco ty lidi fakt trápí, tak z toho já vlastně beru i to téma, na který já potom nejenom, že tam zodpovídám, ale i třeba publikuju, protože vidím, že to téma tou společnosti rezonuje a že potřeba ho vyjasnit, že jako je tam spousta omylů třeba ohledně toho. Takže ta skupina mi vlastně přináší ty témata. Díky. Tady možná bych ještě doplnil, že vlastně velmi podobnou zkušenost má Martin Perlík. Že vlastně založil podobnou skupinu pro stavaře a projektanty. Jo, tam si vyspěklil, stavíme si sebou. Přesně tak. A velký jako dopad, jak to má. Prostě Martin byl živnostník roku tady v Praze vlastně před pár lety a fakt jako v podstatě jako tvoje hobby, aktivita jako taková profesní, ale jako s obrovským impactem. To totiž mělo takové jako příčinu za 2015. Já jsem byl na valení hromadě naší komory a říkal jsem, tak se zapojím nějaký aktivitku. A když jsem měl, jsem říkal, to je marné, to fakt. Tak dělám na Facebooku skupinu a to. A to by mohlo být jako zajímavý. První rok jsem uzemně nic moc, ale pak jsem nějak docela rozjel, to typu tam je 11 tisíc. A vlastně práce s ním zase tak moc není, hlavně kvůli tomu, že mám docela velkou bariéru jako vstupní, že hodně jako filtruju, koho tam pustit, koho ne. A pak jsme měli práce a oni jsou všichni vyřešit mezi sebou. Ale jako je to jako fakt super. Tobě se tam taky jako mezi sebou zodpovídají. Už jo. Ono i tím, že já tam vlastně vždycky po školení nebo na konferencích říkám té skupině, tak tam už většinou odpovídají lidi, co třeba projdou tím školení, takže já si je vlastně jako vychovám. A oni si to tam potom... Takže si ze školení máš tam jako třeba i další. A ona je i veřejně dostupná, ale já to dělám tak, že když tam někdo ten dotaz odpoví a je to právně dobrý, tak já to olajkuju a je to jako, že takový to razítko approved. A když vidím, že to jako není úplně správná odpověď, tak to tam vždycky doplním ještě já. Já jsem to nejdřív teda měla tu skupinu, takže jsem tam nechávala všechny dotazy veřejně a pak jsem zjistila, že to takhle nejde dělat od určité velikosti, takže nechám všechno schvalovat, že jednou týdně ve středu tam jdu, mám tam třeba nevím, 15 dotazů. Z toho polovinu nepustím, protože to porušuje nějaký moje mnou nastavený pravidla, který jsem nastavovala teda potom ex post, taková zkušenost. A půlku tam pošlu ven s tím, že to většinou zodpovím všechno. A když to nestihnu zodpovědět,
odpovědět, tak to tam někdo zodpoví, ale jako není to vlastně až tak dramatické, jak jsem myslela, že to bude. Je vlastně jiný typ skupiny, než já mám profesní, takže já tam jako vlastně kolegy, specialisty a takže tohle to je jako... A já tam docela i lidi, jako třeba tím, že dělám hodně osobní údaje, tak to mám už i lidi třeba z úřadu pro ochranu osobní údaje. Takže tím tam taky občas něco tak se odpoví, je to dobrý. Perfektní, díky. Já jenom zareaguju na ty skupiny, já teda mám jiný skupinku proti tomu, co tady slyším, 11 000 členů a podobně. A mám tam vlastně jenom lidi, kteří prošli mými placenými službami, takže to je takový velký filtr. A slibuju si od toho, že právě tím, že tam jsou takhle předvybraní lidi, a vždycky píšu v úvodu něco v tom smyslu, že jako já nemám za klienty kretény a tím pádem nebudou kreténi ani v té skupině. A je to takový příjemný v tom, že se tam postupně rozbíhá ta diskuze. Říkám postupně, protože jsem přešel vlastně z Facebooku na Discord. Jo. Bylo to dlouho na Facebooku a ten Facebook, jak asi víte, tak už jako ten dosah nezobrazí ani oznámení, ani kolikrát komentáře. Když vás někdo označí, jak to nedoručí, ještě ten Discord je v tomhle tom lepší. Takže spíš tip, pokud byste zvažovali nějakou takovouhle skupinku, tak není špatný ten Discord, i když je teda uživatelsky méně jako přívětivý a intuitivní než Facebook, ale má to velký výhody. Takže já teďka vlastně od nového roku zkouším ten Discord a funguje to. No a k tomu, jak tvořím nebo netvořím, záleží na té etapě toho podnikání. Když jsem na začátcích byl na volné noze, tak jsem nepotřeboval deadliney, stačilo, když jsem se podíval na stav svého bankovního konta. Jo. A jak jsem tam viděl čísla, tak jsem si říkal, hele, měl bys ten blogpost vydat. Jako nebyl problém ho napsat, ale byl problém prohlásit ho za dostatečně dobré a pustit ho ven. Jo. A když jsem se podíval na to bankovní konto, ale měl bys, tak jsem to pustil ven. A jako mělo to ten efekt, že vlastně po každém blogpostu tak se mi fakt pěkně zaplnila jako poptávková schránka, takže to bylo v těch začátcích. A teďka vlastně jdu úplně stejně jak Martin, jo. Protože já jsem si dal nepsané pravidlo, že newsletter vydávám prostě posledního měsíci. Je fakt, že už nám někteří psali, jestli jako někdo nechceme zvážit. Že bychom to vydávali někdy jindy. Protože ještě jako z toho psacího rybníčku ještě Eva Žáčková posílala taky koncem měsíce. A už jako někteří dostali rozum, třeba Bára Hlavicová si řekla 17. tak to píše 17. Ale jinak teda jako dostáváme občas čočku tady za to. Ale ono to je fakt výborný, protože já většinou celý měsíc nic nemám, nebo si jenom fakt píšu poznámky a mám v kalendáři vyloženě událost posledního měsíci, nedělám nic jiného, než píšu newsletter. A prostě fakt ho napíšu a jako hodině to pomáhalo s tím bojem s perfekcionismem. No a pak jsem vlastně zkusil chvilku to, co dělal Martin. Každou středu jsem vydával kopii hubky, jo? Takže ten týdenní cyklus to bylo taky něco, ale fungovalo to. Takže já teďka vím, že bych se nepřinutil, když bych si nedal nějaký takovejhle deadline, i když třeba nepsaný. Takže mám prostě deadline a pomáhá mě to pravidelně publikovat. Super, díky. Jak jsem to tady celé poslouchal, tak mi přijde, že jako teď jsme hodně popsali vlastně, co děláte, z jakou frekvencí, jak se k tomu motivujete a tak. A myslím si, že vzhledem tomu, že jsme tady jakoby v rámci mezi freelancery a hodně lidí, co je na volné noze, zvažuje, řekněme, že netvoří obsah, jo? Možná tady tolik není, ale možná ti, kteří budou to poslouchat nebo se dívat později, zvažují vlastně, proč to vůbec dělat. Jakože vidí, že to ostatní freelancery dělají, že to člověka zviditelní a tak, ale možná by bylo dobré vašimi ústy, vaší zkušeností vlastně popsat, co vám to z toho profesního hlediska vlastně přináší. Protože teď jsme popsali to jakoby procesně, ale kdybyste měli jako se podívat na ten obsah, který jste vytvořili a jaký to mělo impact vlastně na vaši dráhu, možná na stav konta, nevím, z jakéhokoliv hlediska toho, co je ta odměna, co je ten reward. Jako. Možná začneme teďka od Romana a otočíme to takhle. Jo, klidně. No, jak už jsem řekl, tak jednak je to teda jako příliv zakázek nebo poptávek, je to nějaké postupné budování jména, dává mě to tu svobodu tvorby, to jako všechno. Ale jako, jsou tam občas i pro mě důležitější věci, protože třeba nebýt toho newsletteru, tak by nevznikla určitá přátelství a skupiny, třeba jako pátečníci, tři tady sedí, tam Dan, Martin a já. A jako právě, že jsem napsal nějakým, nechci říct po minutí smyslu, nějaký takovou výzvu, že bych chtěl mít skupinku lidí, kteří se nehejtujou, ale spíš se podporují v té tvorbě a konstruktivně diskutujou. A ozvali se takový kabrňáci, to jsem vůbec nesměl, že se nějaký
Martin Kafka pro mě totální kletí Petra českého copy editingu, ozve. Tak se prostě ozval, jo, taková hvězda. A takhle se vlastně už 2,5 roku scházíme, radíme a pomáháme si. A to je pro mě třeba jakoby obrovský přínos tady toho. A pak ještě druhá věc. Jak, promiň, že to vstupuji, jak vypadají ty vaše sance? No, jestli to není jasně, jako nevěrné. Jako ze začátku to bylo takový klasický v tom, že jsme se vždycky jednou za měsíc potkali online. Každý řekl nějaký svůj problém nebo téma, který ho trápí, a ostatní mu prostě řekli, jak by to vyřešili, nějaké takové hinty. Pak jsme si řekli, že už je to takový jakoby monotónní, tak jsme tam zařadili ještě další věci, jako jsou třeba tematické večery. Takže jsme nedávno právě s Evou Žáčkovou, což je vlastně žena Honzy Romportla, řešili vlastně poslední setkání celý AI copywriting. Takže to jsou jakoby tematické večery. A pak jsou to takové čtvrtroční akce, kdy si vlastně říkáme, co jsme za posledního čtvrt roku objevili za novinky z hlediska nějakého know-how, nástrojů a tak dál. A pak se většinou dvakrát do roka setkáme naživo, takže za 14 dní nás čeká setkání v Plzni, tak tam prostě to je spíš taková společenská událost. No. Takže to je tady k tomu. No a pak ještě teda aspoň jednu jedinou věc, kterou bych chtěl zmínit, a to je vlastně to, že mě to dává vlastně rozvoj, jo, a nějaký sebevzdělávání, protože když třeba jsem kdysi spustil takový obrovský projekt jako rozsahem, myslím, Přepišme to, tak jako tou hlavní motivací bylo to, že jsem si řekl, hele, já jako v některých věcech nemám ještě úplně jasno, a tím jsem se vlastně chtěl donutit, abych si některé věci nastudoval do hloubky a mohl je potom předat jakoby dál. Jo. To už jsem zmiňoval v rozhovoru s Martinem v newsletterech, že zatím trošku stojí jako moje chemikářka z Gimplu, chemii jsem bytostně nesnášel a jediné, co si z ní jako pamatuju, když jsme se jí zeptali, proč vlastně šla studovat chemii, tak ona řekla, no protože si myslím, že když člověk chce něco dobře pochopit, tak to musí učit druhý. Že vlastně, když má něco naučit druhý, tak se do toho natolik ponoří, že vlastně potom to dokáže zjednodušit, až je sám odborníkem. A tohle to mě vlastně přinášela vlastní tvorba, jo? Že já se musím do nějakého tématu ponořit, pochopit ho, aby ho dobře pochopil, aby ho mohl zjednodušit a dávat jakoby ven, dejme tomu nějakým juniorům nebo mediorům. Mm-hmm. Děkuju. Díky. No, těch důvodů je víc, já řeknu asi dva. Jeden je ryze soukromý, jak nemám ráda tu aroganci. Tak mě to dělá hroznou radost. Mě dělá strašnou radost to, že můžu těm lidem pomáhat a že jim jako že jim šetřím za ty právníky. Mě to prostě těší. A já mám ráda, když se jako dává něco, vrací se společnosti. Já jako obecně se cítím jako velmi vlastně šťastný člověk, jako že jsem dostala jako spoustu, vlastně ani nevím proč, takže mám radost, že to můžu takhle jako vracet zpátky té společnosti. A teďka mi jako udělalo obrovskou radost, jsem vůbec nečekala, jo, že jsem byla na Reshopperově a přišla za mnou paní z Infinite Sound a dala mi 4 vouchery do světa Sound, to je teďka nesponzorovaný příspěvek, jo. Že jako po mě nic nechce, zvlášť poradenské zóny, že po mě nic nechce, ale že teda v té skupině práv marketingu, že jsem tolikrát tam vlastně pomohla, ani jsem o tom nevěděla, že mi nese jako vouchery a šla. A mě to udělalo takovou strašnou radost. To bylo něco tak strašně hezkého, když někdo jako přijde a udělá jenom tak radost. No, to je jedno, takže z toho jsem měla radost. Takže radost mi to dělá, to je první věc. A druhá věc, to vlastně říkala Roman, jo, že já jako ve všem, co dělám, se řídím tím, pokud tomu nerozumíte, tak prostě to řeknete složitě. Jinými slovy, pokud něčemu jako nerozumíš, tak to budeš motat do takových těch různých kliček. Takže já tím, že to potřebuji předat těm lidem laicky, blbůzdorně a tak, aby je to bavilo, tak já sama to musím prostě nastudovat dopodrobna, jako jít fakt úplně na ty mrtě. A to, co vidíte nahoře, že vám tam dám jako post, který je takhle krátkej, tak zatím je možná jako několik hodin práce. Jo? Ono tak nejprve, je to prostě špička ledovce. A v tom je vlastně přínos i pro mě. Že já, když ten post píšu, tak si na tom zároveň cvičím to, abych si to jednak nastudovala, abych to pochopila a pak vám to přetlumočila něčím jako úplně primitivním, minimalistickým. Takže to vlastně rozvíjí nejen vás, ale hlavně mě. Super, díky. No, za mě těch důvodů taky víc, jako jeden, nebo už jste je zmínili, přesně pomáhat lidem jedna věc, jako, a protože sám jsem, nebo s ženou jsme těch slepých uliček vymetli jako už fůru, tak je škoda, abych do nich zahučil někdo další, tak když jako někomu pomůžu jako se tomu vyhnout, jako nenarazit do zdi, tak je to fajn. A
pro mě ten obsah je jako strašně dobrý způsob networkingu. Jo, já jsem introvert, takže jako mě postavíte někde v koutě jako té místnosti a pak se mnou chodí bavit lidi, jo. Takže jako nikoho jako... Přesně tak, já odcházím jako 3 hodiny jako z místnosti, jo. Takže jako pro mě je to jako strašně výhodný, jo. Lidi přijdou a řeknou, já jsem to četl a tohle, tak to začne. A to je jedna věc. A druhá věc je, že mi to strašně jako fungovalo jako networking během covidu, kde teda jako nikdo nikam nechodil, ale lidi evidentně četli a reagovali třeba na ty newslettery, takže já jsem vlastně zahájil spoustu nějakých kontaktů a vazeb jako s lidma, potom to přerostlo do nějakých jako osobních vztahů, se potkáváme, radíme si, pomáháme si vlastně přes newslettery. To jako byl fakt jako jeden z jako z úžasných networkingových nástrojů pro mě. Těch benefitů je pro mě tam toho strašně moc. Já to nemám postavený tak, že bych jako ten obsah prodával nebo takhle, ale spíš je to cesta, jak se zlepšovat, jak se posouvat, jak třeba rozšířit jako počet nějakých jako tvůrců tady v Česku, protože pro mě třeba newslettery jsou takové jako okýnka do nějaký branže. Jo? Pokud někdo něčemu rozumí a dokážeme přechroustat, co se v té branži děje, tak já si ten newsletter nebo ten obsah, který ten člověk dělá, tak si rád si ho přečtu, protože vlastně mě tím šetří čas. Takže čím víc jako vlastně bude lidí, který se něčemu věnují, jdou do hloubky, dokážou jako rozlišit šum a signál a vlastně předložit mi něco, co dává smysl, zaručit se za to a já tomu člověku věřím, tak jako rozšiřu svůj záběr mezioborově a vlastně nemusím se tím prokousávat sám, takže to je takový jako asi za 6. rohem takový plán, můj master plán, jako jak se dostat jako k know-how a další jako benefit, který v tom jako vidím, je vlastně s těma rozhovorama nebo tou možností se s těma lidma bavit, se člověk fakt jako dostane k obrovský náloži jako know-how, znalostí, vědomostí, který lidi jako rádi jako dělí se o ně, předávají dál. A mně to přijde úplně jako skvělá příležitost bavit se s lidma, vidět jim do hlavy v podstatě. Tak jak se říká, olíznout mozek, ne? Nebo něco jako, tak já už jsem olíznout mozek, já už jsem olízl tolik mozku, že to mi přijde úplně jako skvělý způsob. A do vší počestnosti je. Já můžu platit jenom. Jestli, já to stejně udělám, ale zeptám se, aby vypadala, že jsem slušná. Martin říkal, já chci chodit za těma nejlepšíma v obore. Jak se k ní dostat? Já se musím vyrobit nějaký médium, abych mohl dělat rozhovory. Žup, a udělal to a úplně nadrzlo šlo za nejlepšíma ze všech možných oborů. A oni si s ním povídají. Ano, tak to je tím, že nejlepší jsou vidět, že jo? Takže jako, tak ty oslovíš, že jo? Automaticky. Jako. Takhle já vlastně... Nejenom nejde jenom jako o prachy, ale tam těch benefitů já tam vidím jako strašně moc. Díky, Eliško. Tak já bych se potom mohla takhle podepsat až na to volizování těch mozků. Podepsala, tak kdybych to tak nějak jako shrnula. A taky jako ten přínos, teda ten benefit, nějaká ta radost, jako ta seberealizace, jako to, že je to jako nějakým způsobem naplňující, to bych to určitě, kdyby tam nebylo, tak by to nefungovalo. A potom ten seberozvoj a to sebevzdělávání, to tam mám určitě taky, že jedna věc je, když si píšu a přemýšlím pro sebe a druhá věc je, když potom to mám jako předat, ukázat někomu jinému, tak tam naskakují takový a budou mi to věřit a co tady a je ten argument dostatečně dobrý a tyjo a co tohle a je to takový, že mě to opravdu vyšpičkuje, že se do toho tématu nebo do toho problému dostanu jako hloubš, když píšu pro ostatní. A potom další nějaký přínos, tak třeba to, že Robert ví, jak se jmenuju, to je velký přínos pro mě, jako, že můžu jako být takhle v místnosti s hrozně chytrýma lidma, který jsem vždycky jenom jako vás obdivovala, že jsem četla nějaký knížky vaše, viděla kurzy, přednášky a tak. A byla jsem jenom na té straně toho konzumenta a bylo to prostě hrozně jako to a teď můžu prostě meet my heroes, jako, můžu tady být díky tomu, že tvořím nějaký obsah a lidi mě teď jako, nějak jako poznávají trochu.
A, takže to určitě jako velký benefit. A pak taky s Martinem máme společný, že jsme teda introverti, takže mě taky jako se líbí to, že teď vlastně ten můj blog nebo ten můj obsah je takový jako maják, který tak jako bliká na tom webu a občas jako lidi přijdou, jako, a kteří jsou podobně smýšlející a chtějí si se mnou povídat, a to je hrozně hezký, že já nemusím jako chodit za těmi lidmi nějak jako aktivně. A oni chodí a chtějí si povídat o tom, co zajímá mě, takže to je potom jako pro mě jako jednoduchý, takže hledání takhle nějakých jako podobně smýšlejících lidí, to tam mám taky. Hmm. Ještě mi napadla taková doplňující otázka, my jsme se tady před tím, před tu debatou bavili, že ty si vlastně před tím, mě to jako hodně překvapilo, že jsi se zabývala vlastně vizuální tvorbou, že jsi dělala jako fotografii, portrétní, pak produktovou a tak. Takže ty jsi evidentně, jako, asi máš jako dlouho jako, ty tvůrčí jako, tendence jo. A sklony. Asi jo, no. Vždycky tam asi bylo, že jsem chtěla něco tvořit, jenom jsem hledala, co bude to médium a jako, co to bude. Takže nejdřív jsem zkoušela něco jako vizuálního, kreslit jsem nikdy neuměla, tak jsem zkoušela fotku. Fotka mě jako bavila, do toho jsem byla nějaký jako, rok a půl vydržela. A pak jak teda zkoušela jsem tu portrétní fotografii, akorát jak jsem byla ten introvert, tak jsem zjistila, že je hrozně náročný jako, ty lidi, a přimět k tomu, aby jako oni se uvolnili, když já jsem víc nervóznější než oni. A bylo to strašně náročné, já jsem vždycky po hodině dvou focení přišla domů a potřebovala jsem týden s nikým nemluvit, jako, takže jsem zjistila, že nemůžu dělat portrétní fotografii. Pak jsem chvilku fotila zvířata, to bylo lepší. Ale furt tam byly ty páničci. Jako. Takže pak jsem začala fotit produkty. A takže jako hračky většinou a takhle, to si, ty si se mnou nepovídali, to bylo dobrý. A potom vlastně jsem zjistila, že mě ještě víc baví jakoby ten postprocessing, ta retuše, takže jsem chvilku byla retušérem, takže jsem dělala retuše, montáže a takhle. A pak jsem zjistila, že to je spíš jako vlastně, jako, že mě to zase tak moc jako nenaplňuje, že to je jako fajn, ale jakmile už se z toho stalo ta práce, tak jsem zjistila, že jako práce to nechci, jako koníček dobrý, ale práce to není ono, takže jsem to opustila, dala jsem to zase zpátky jako koníček. A teď jsem si našla tohle a to jsem zjistila, že mě jako baví víc ta tvorba jako tím psaním a že je jako lepší. Je úplně takový doplňující dotaz, jaké je vlastně přejít od toho vizuálního obsahu, protože ty jsi byla vizuální tvůrce vlastně a teďka mi přijde, že ten Settlecast ten je velmi orientovaný na ty textové poznámky, on asi teda jako asi integruje i jako tu vizuální složku, ale kdykoliv vidím nějaký screenshot, tak je to jakoby poměrně složitý jako takový jako hypertextový nějaký objekt, že jo. A jestli ti nechybí zkrátka ta vizuální tvorba v tomhle trochu? Já tam furt tu vizuální jako trošku jako vidím, jakoby, no, ono tam, ten Settlecast jsem založený na tom, že tím, že se tam vlastně vytváří jakoby nějaká struktura grafová, stromová, jakoby propojení, takže ono tam jakoby, jakoby je vidět nějaká vizuální zatím jakoby nějaký strom znalostí, v podstatě bych to řekla, to je hrozně hezký na to koukat, já určitě, když si jenom chci zlepšit náladu, tak si otevřu svoji stránku, takhle poznámek, jak si listuju, scrolluju takhle svoji stránku a říkám, a tohle všechno vím, tohle všechno umím, takže trošičku to tam jako vyje a já tam jako k tomu dodávám i jako k těm poznámkám vlastně svoje obrázky, kreslení, že tam dávám i ten vizuální kontext, jako zatím to tam jakoby je součást toho. Ale jinak není to tak hezký, ale fotka to ne, to není. Díky. Dejme před pauzou poslední třeba nějaké dotazy, pak dáme přestávku krátkou, takže si někdo chcete reagovat na to, co zaznělo, zeptat se cokoliv. Mě by možná zajímalo, jestli máte nastavenou nějakou stopku, kdy si řeknete tak a teď už jako toho obsahu zdarma bylo dost. No tak ono těch způsobů té monetizace je víc, jako nemusí to být vyloženě, jako že najednou někde stopka, potom začne jako placený obsah, může to být vlastně takový ten trichtýř, který vede k nějakým konzultacím nebo k nějakým online kurzům a podobně, takže těch možností je víc. Já jako sám za sebe jako tu stopku vlastně žádnou nemám, protože pro mě to není o tom, že bych ten obsah chtěl schovat za nějaký paywall, spíš hledám jako jiný, ne tak zřejmý způsoby, jak tu věc jako monetizovat. A myslím si, že to je strašně jako fair a hledá to spousta lidí. Hledá jako někde tu cestu, někde tu hranici, kdy ještě jako to dávat a tak. Ale myslím si, že se jde často tím jako nejjednodušším způsobem mít třeba newslettery zadarmo nebo jeden zadarmo a tři za peníze a to jako nefunguje tahle věc. Jo. Myslím si, že vlastně k tomu placenému obsahu je potřeba přistupovat
trošku víc jako serióznějíc, než ve smyslu, tak já toho udělám hodně a něco dám jako za prachy. A takže víc se to promyslet, víc třeba to strukturovat, někam to ještě jako otočit, jako trošku to povotočit, dát tomu nějakou jako jinou přidanou hodnotu. A já třeba jako vidím obrovskou přidanou hodnotu právě v těch komunitách. Ono to tady padlo. Myslím si, že je to jako skvělá cesta, jak vlastně to know-how, ty znalosti jako vlastně i jako zpeněžit, ale zároveň nebejt jenom ten tvůrce, který to rozmíchává všechno, tu debatu, aby to nebyla za prvý jednosměrka, nebo aby to nešlo tam a zpátky jenom, ale aby se i ty lidi dokázali bavit mezi sebou beze mě jako moderátora a aby ta komunita fungovala, to si myslím, že je jako skvělý, tak to já vnímám jako skvělou cestu. My se to snažíme taky i v Tvůrcastu trošku rozhýbat, máme tam taky Discordovou komunitu, a snažíme se tam hledat cesty a taky jako naše slavné omily, myslím si, že taky budeme jeden díl našich slepých kuliček jako uděláme, jak jsme zakládali komunitu nebo jak jsme dělali jako x dalších věcí a co jsme potom jako rušili a zase jako zprovozňovali pro všechny a myslím si, že jako to je na tom právě to jako nejhezčí, takový to experimentování, protože jako nikdo nikdy neřekl, jako prostě bude fungovat tohle. No, nebo oni to jako lidi říkají, takový ti guru, že jo? Ale jako ono to funguje jim, ale nikdo to nefunguje jako univerzálně, jako na každý typ obsahu, pro každýho, takže vlastně je potřeba si hledat jako cesty, to za A. A za B ještě podle mě spousta lidí jako přemýšlí už vlastně na začátku o tom obsahu tak, že to, co jako frčí, třeba teď frčí podcast, to budu dělat podcast. A myslím si, že jako lidi by měli přemýšlet primárně o sobě. Jako jsem psací člověk, nebo jsem mluvící člověk, jako chci být jako na obraze. A ne to, co je populární, ale to, co mně je blízké, protože ten člověk u toho musí vydržet roky, než z toho třeba budou nějaký jako prachy. Tak je potřeba se připravit, že to bude fakt jako dlouhá cesta, dlouhý boj, je to maraton, není to žádný sprint. A zároveň já si vždycky říkám, mě je strašně blízký jako Google Story, ne že bych chtěl být někdy Google, jo, ale nebo že bych se k ním připodobňoval, ale prostě založili Google a potom teprve hledali způsob, jak to monetizovat, jo. A myslím si, že ta cesta jako je fajn. Člověk jako musí jako rozjet podle mě nějaký obsah, který dává smysl, někam to posouvá, chce se tomu věnovat, má v tom tu energii, v tom tu vášeň a cestou hledat jako kde by k tomu mohl dát nějakou přidanou hodnotu, která by třeba mu mohla pomoct to financovat, tu jeho vášení. Tak spíš o tom přenešle takhle. Ale ono to přijde. Jako, myslím si, že důležitá je jako strategická prokrastinace. Kreativní prokrastinace ve smyslu nesnažit se tlačit na pilu s tím, že prostě teď to musím vymyslet, jak to bude, ale prostě nechat to plynout a ono se to někde objeví, ten nápad. Mě napadá jen takový doplněk, že jako je strašně zajímavé sledovat ty ostatní tvůrce, jak oni to dělají. Mám taky nějakou sbírku nápadů v hlavě vždycky a teďka třeba poslouchám takový jako hodně zajímavý americký podcast. Je to vlastně nejposlouchanější news podcast teďka v Americe, jmenuje se to Breaking Points. Jsou to jako oni se jmenují Crystal and Sugar, prostě on je myslím jako nějaký int, myslím, nebo imigrant a ona je prostě Američanka a mají každý den, mají takovou jako epizodu, kde shrnou jako dění, vlastně je to hodně zajímavý tím, že to je non-partisan, takže to není ani pro demokraty, ani pro republikány, to tak někde uprostřed, jako jsou docela dobří, je tam pár věcí, které mi nesedí, ale je to financované odběrateli. A mají tam jako dvě věci, které mě fakt jako zaujaly, že oni kromě těch jako subscriberů, kteří jako jim platí každý měsíc, tak oni mají lifetime jako supporter, který jim dá jako najednou jako větší sumu a ten má jako doživotní členství, to jako možná pár tisíc dolarů a má, oni teďka staví nové studio, v každé epizodě o tom kecají, že potřebuji na nové světla, jo, tak pošlete nám a teďka potřebuji nový pult a to. A v tom studiu každý, kdo se stane tím jejich lifetime subscriber, tak má na věky garantovanou, že tam bude mít plaketu. Jakože je skvělé, jak ti tvůrci jsou jako kreativní v tom, jako, co vlastně jsou ochotní nabídnout těm lidem, kteří jim jako dají peníze. Jo, že a
tohle mi jako by přijde, že vlastně ti tvůrci jsou sami jako extrémně kreativní jako ve vymýšlení těch jako bonusů a toho, co vlastně jsou schopni nabídnout, že i tam se ta kreativita jako hodně uplatní. No. Chcete ještě někdo zareagovat na to otázku? Já bych chtěla, protože já to možná cítím určitou podobu. Já jsem totiž tak publikovala, až jsem jako strávila strašně moc času nad tím dáváním a jako začalo mi to líst trošku třeba do mýho volného času. A já jsem teda neměla stopku, já jsem měla starší ségru, pořád mám. A musím říct, že jsem za ní strašně ráda, protože jsme teďka byli právě nomádit v Thajsku a jako tam jsem měla takový okamžik, kdy jsem ráno vstávala z postele a říkala jsem, že končím s advokací, že jsem jako... Že jsem prostě pardon, a ona říká, tak pojď, tak půjdem na to sednout, jako proč jsi teďka tak jako vyždímaná? A nějak jsme to jako vlastně tam zrevidovali, zjistili jsme, že jako možná dávám moc, ale zároveň jsem nechtěla ubrat. A ona říká, hele, tak to jako musíme nějakým způsobem zrevidovat, co je ten tvůj produkt. A vlastně mi pomohla jako zmapovat, co je můj produkt, co chci vlastně dělat, že třeba chci víc školit, ale zároveň mi ty svoje klienty to... A ona tak prostě dávej méně třeba toho obsahu, víc to spoplatně, a říká, a to nejsem já jako nechci cedit, co dávám zdarma. Takže mě jako obrovsky pomohlo, že se na to podívala ta ségra, potom můj přítel, který je taky businessman. A vlastně šli jsme cestou, ne že bych jakoby krouhla ten obsah, který dávám ven a řekla si, tohle bude zdarma, tohle bude placený. Ale udělala jsem to tak, že mi řekli, a proč těm lidem třeba neřekneš v rámci třeba nějaký příspěvku, že školíš, protože oni vůbec jako podle mě neví, že školíš, jo? A já, aha, to je docela vlastně jako zajímavý, takže to nebylo, že se to krouhla, ale řekla jsem jim, hele, kdybyste chtěli, tak ještě tady k tomu mám jako nějaký školení, to je jedna věc. A druhá věc, říká, hele, a ty tam máš tu skupinu, těch třeba 6000 lidí, a proč ty tam třeba neřekneš, ale pojďte na webinář, proč neuděláš webinář sama na sebe, který je placený? A proč je mi to blbý, jako když tam mám komunitu, která dává know-how zdarma, tak nechci tam najednou dávat ten biznesový pohled a oni, a proč ne? A aha. A proč ne? Takže teďka tam bude webinář vypsaný. Po třech letech, co mám skupinu, přátelé, tam teďka vypíšu. Takže jakoby ta cesta nebyla, že krouhnu ten obsah, ale že ho jakoby dál budu dát. Jenom tam občas třeba přilípnu, hele, kdybyste chtěli, tak tady ještě jako třeba dávám tyhle produkty, které si můžete zaplatit. To je jedna věc. A druhá věc, kterou jsem k tomu chtěla říct, jo, že spoustu lidí mi potom viděli, že dávám to know-how zdarma a to, tak oni to začínají trošku jako zneužívat, jo, což je jako přirozený. A já jsem celou dobu odpovídala a tohle mě hodně vyšťovovalo a tam musím si říkat, jo, ale jako buď můžeš tady 3 hodiny denně odpovídat, anebo můžeš jít 3 hodiny denně na kolo, co chceš dělat. Takže tam jsem si dala taky hranici, že odpovím tam, kde z toho benefituje komunita. To znamená, pokud je to pro to dobro té komunity, hoďte mi to tam, já vám to odpovím a za mě je to win-win. Ale pokud mi někdo píše one-to-one, hele, řeším tenhle problém, tak já, a to byl jako u mě taky zlomový okamžik, tak jsem si prostě nadraftovala slušnou zprávu, že lidi, když to hodí do e-mailu, tak si myslí, že to bude placení, že oni mi to píšou přes Messenger, přes Instagram, protože oni si myslí, že když to teda píšou přes ty sítě, tak je to zdarma. Prostě jako to mám odpozorovaný, to je neskutečná věc. Takže i tam jsem si prostě do tady nějakých poznámek nadraftovala odpověď šablonovitou, že moc děkuju za dotaz, ale že se omlouvám, že z kapacitních důvodů tohle odbavuji v rámci placené konzultace. Řeknu tam, jakou mám hodinovku, že pokud chtějí, tak rovnou dávám odkaz na kalendly, na kalendář, ať si mě rovnou buknou a že fakturuji za počatou 30 minut. A ono mi to profiltruje ty lidi, napíšu to slušně, myslím si, že ta druhá strana to pochopí. A buď to bude placená konzultace a tím pádem je to v rámci mýho prime timeu, anebo už se mi prostě neozvou a tím pádem já jsem se s tím jako naučila žít. Ale trvalo mi to, než jsem se s tím naučila žít, že budu ta zlá advokátka, co neodpověděla zdarma, že jo? Proč najednou neodpovídá zdarma. Takže jako nadraftovat tu hranici, kde je to pro lidi a kde už je to jako one to one. A samozřejmě, že... Jaký podíl se překlopí na těch placených tady z těch... Z tady těhle třeba 1/4. Ale já jsem s tím jako v pohodě, jo. Mně nešlo o ty finance. Mně trvalo se s tím jako psychicky smířit, že jsem nechtěla být za tu advokátku, která jde po těch penězích. A tam mi to trvalo, tam jsem se jako na to potřeba vzít i koučku, aby mi nastavila tu hranici, že jako, hele, ty máš očividně problém, že nechceš být u lidí za zlou, ale ty jako nejsi za zlou. Ty jenom prostě jim potřebuješ vysvětlit, že potřebuješ na to kolo, aby se z druhý den ráno nevzbudila a řekla, končím a už nikdo ode mě nic nedostane. Jo. Jako takhle to nebylo dramaticky, jako spíš ukazuju, že
ono to časem jako k tomu vede. Že když dáváte obsah zdarma, tak je jasný, že ty lidi po vás budou chtít víc a víc a tam je potřeba jako fakt udělat tu čáru, kde je ta hranice, kde už jim jako nebudete odpovídat zadarmo. A jako hlavně u holek si myslím, že je potřeba tu hranici jako velmi pevně nastavit, že my máme ty tendence mateřský takový to dávat, dávat, dávat a pak jako, kde jsem já? A proč já nejsem na tom kole, když už je 7 večer a to slunko zapadá? Můžu jednu poznámku v tom promiňu. Jenom jsem chtěla navázat, přesně chci navázat na Petiu, nebo? No, já chci jenom, tady jako hrozně moc zaznívá od Martina i od Petry, jako že se snažíte, když to řeknu ošklivě, ty čtenáře osejlovat takovým hrozně nenápadným způsobem, převíst jako na jiný produkt, ale nezaznělo tady, že jako je zcela legitimní způsob udělat opravdu část obsahu placený. To určitě. Za předplatný. Jakoby, chtěl bych to tady jenom vytáhnout, že já sleduju řadu jako jednotlivců, který tvoří obsah a normálně jim platí. Určitě. A on je to jako možná nejjednodušší, on, na tom je nejlepší to, že je to hrozně jednoduchý udělat, velmi rychle se to dá otestovat a ty jako za měsíc, za dva víš, jestli to vlastně funguje, jestli za to někdo ochotný něco platit, i jako na zkoušky. Koho sleduješ? Třeba jenom v Čechách Vojtu Žižku, v té investiční podcast, to Miloše Čermák vždycky napíše takhle ten článek a zbytek je za zaplacení, já to prostě zmáčknu, protože si to chci dočíst. To můžu navázat. Já bych nechtěla, aby tahle message byla. Jo? Já jsem jenom řekla, že to nechci dávat placeně, protože to není ve mně. Jakoby my se mojí značky předávat obsah zdarma. Ale je naprosto legitimní ho samozřejmě. Já jsem chtěla, že je to jako i za legitimní způsob a ten je právě zase hrozně dobrý v tom, že ho jde hrozně rychle otestovat, protože ty platformy, ten Substack tam má hnedkat placený tarif nebo Patreon nebo něco takového a jakoby udělat nějaký produkt vedle, nebo Piky, přesně, podcast, udělat nějaký produkt vedle, to znamená, že jakoby tvořím jeden obsah, který je zadarmo a tvořím jakoby jiný typ obsahu, který zadarmo není, ale já pokud chci třeba tvořit jenom jeden ten typ obsahu, třeba jenom nějaký podcasty a už nechci dělat nějaký webinář jiný, tak udělám podcasty, které budou mít velmi exkluzivní obsah a ten pak jako dává smysl jako prodávat, jo. To je jako jiný způsob, aby to taky jako zaznělo. No. 100% jako. A hlavně jako tam hrozně rychle to otestuješ, jo. Tam nic nedáš za to, že to prostě zkusíš tam dát nějaký články zaplacený a zas už další budou zadarmo, jo. Díky moc. Já mám obrovskou zkušenost s tím, když nechávám odborníky mi říct něco k mojí práci, jo? Že si tam přizvu lidi a řeknu, hele, nevím, nebo nejsem si jistá, nebo potřebuji jenom oponenturu toho, co dělám. Jo? Třeba jako fakt kravina, jo? Já mám prostě facebookovou skupinu Právo v marketingu, kde odbavuju dotazy a můj přítel se mě prostě po třech letech zeptá, prosím tě, a proč nevypíšeš webinář? A přitom ty lidi si tam o ten webinář vyloženě říkají, akorát ve mně prostě byla něco jako já jim přece nechci nic prodat, já to dělám pro blaho těch lidí a nechci, aby to vypadalo, že to marketingový počínářka, ale teď oni to tam jako chtějí, tak to tam dej a já, aha, tak jo. Tak prostě, jo, a to jsou jako kraviny, ale já bych na ně nepřišla, protože nevím proč, prostě nepřišla bych na to. A přitom úplná kravina. Je proto jako strašně super mít kolem sebe lidi, kteří si s váma sednou a budou se fakt fokusovat na to, co děláte a budou se vás ptát, protože uvidí něco úplně jiného, než jako v tu vaši bublinu, ve které pracujete. A můžete být sebe lepší v tom. Je fakt skvělý si to ty lidi jako pustit do toho. Přesně tak, izolace nesvědčí freelancerům. No. Paráda, dáme pauzu 10 minut a budeme ještě pak pokračovat, takže se můžete přestat. Tak, budeme pokračovat. Super debata, jsme nadšený tady z toho setupu i vlastně z toho zapojení vašeho. Fakt moc díky všem za dotazy. A začneme doplňující poznámkou, která měla Lucka. Takže bych poprosil Lucku, ona měla fakt skvělý komentář ještě vlastně po té první části, takže tím začneme a předám slovo. Já jsem přišla hlavně říct, že jsme rodné sestry, bych řekla. A mám taky stejnou zkušenost, že ohledně účetnictví a daní se jako rádi dávají dotazy, mikrodotazy zdarma, ať už jako přes sociální sítě nebo po mailech a tak. A kromě toho jsem si nastavila automatickou odpověď na Messengeru, na té podnikatelské stránce, že je mi to z kapacitních důvodů a aby to bylo fair, tak tady to není prostor pro vaše dotazy. Tak to pomohlo hodně. A pak jsem si nastavila druhou věc, kterou má i Mladla na svém webu. Mám tam připravenou stránku, kde mají lidi možnost naklikat, kolik mi pošlou peněz. A když se mě někdo ptá na nějaký mikrodotaz, třeba v tom mailu, a podle mě to není úplně na konzultaci, protože by to třeba ani ta půl hodina nebyla,
tak jim pošlu možnost mi prostě ty peníze za to jako poděkování poslat. Mě samotně třeba blbý si říct jako o stovku nebo o dvě, to mi připadá, že to ani nestojí za to, ale ty lidi mi přesto rádi pošlou, takže já pak můžu třeba pořešit nebo tak. A u toho jako překročím to, že mi to ani blbý. Jak by měl dotaz, jak se to pak faktuje? Normálně to mám jako formulář v Simple Shopu. Takže normálně prostě přijde faktura těm lidem. Myslím, že tam mám napsaný jako aktuální informace pro podnikatele, nebo něco takového, tam mám jako ten, tu věc. A normálně to mám prostě ve fakturách. Jsi po sobě boží. No. Ano. Já to mám ve rukovesu a fakturu magický já to mám teda taky v Simple Shopu. No a jinak teda, když se navazuje na předchozí to, tak se hlásím do klubu Petra. A to v tom smyslu, že nemám rád to, když bych měl jako část svého obsahu typu blogový články a tak dál dávat jako za nějaký paywall. Neříkám, že to je špatný, protože zase sám podporuju finančně jako několik tvůrců, ale jako je mi to proti srsti, takže touhletou cestou nejdu, nemám stopku, ale spíš jdu tou cestou Broni Sobotky, nechci se s ním srovnávat, protože Broňa je na Montaveristu, já jsem někde na Vysočině, z hlediska tvůrcovství, ale líbí se mi, že on zhruba 90% obsahu dává zdarma a 10% má potom jako placenýho. Jo. A já se snažím to dělat jako podobně, že mám vlastně jako vyloženě selektivně na nepryč kurz cenotvorby, teďka vlastně dokončuju knížku o cenotvorby malou, tak to je prostě placený a všechno ostatní vlastně bokem tak je zdarma. Zvažoval jsem někdy to, že bych třeba nějaké bonusové věci k newsletteru mohl dát za nějaký příspěvek, ale rozhodně zatím mě je proti srsti jako jít tou cestou, že budu část článku dávat jako veřejně a pak si zaplat. Neříkám, že to je špatný, jenom že to není moje krevní skupina. Mm-hmm. Díky. Tak, já jsem přemýšlel, jak nejvím navázat vlastně na tu první část a v podstatě stačilo vyslechnout pár rozhovorů tady na trase. A třeba Pavel se tam zmiňoval, že psal a pak že ho to nebavilo, tak to nechal. A vlastně ten můj dotaz vlastně na vás spočívá v tom, protože my to taky vidíme hodně, třeba na volné noze publikem novinky, ale jako hodně experimentem s těmi formáty, jo, že si vždycky řekneme, chtěl by to nějaký nový formát, nějaký, zkusíme ho, něco se chytne, něco ne. Teď je třeba hodně zajímavý formát, se kterým máme dobrou zkušenost, jsou otázky týdne. Vlastně to je jenom jako vždycky GIF, nějaký mem, ale k tomu je otázka, odpovědi nemoderujem, až na úplně vzácné výjimky. A jako je to hodně úspěšný formát, jakože jsme rádi, že jsme ho zkusili, prostě je k tomu teda těžké najít ty GIFy docela. Nějak to napárovat, máme databázi těch otázek, kde si to prostě házíme, co nám jakoby přijde dobré a jako máme i pocit, že se v tom formátu trošku zlepšuje, že už jako dokážeme odhadnout to, co jako vede k těm jako interakcím, aniž bychom jsme jako sklouzávali nějakým jako bulvárním dotazem, jo. Takže jako vidíme i my sami, jak je strašně důležité jakoby osahat si jako ten formát, naučit se ho jako nějakým způsobem měřit a vyhodnocovat, protože jakoby množství komentářů není naše metrika, jo? Jako nám jde mimo jiné o jako kvalitu těch odpovědí a tak. Takže vlastně moje otázka na vás je, jakou máte vlastně zkušenost jako s různými formáty toho obsahu. Co je váš nejúspěšnější formát? Jako na co lidi jako vlastně nejlíp reagují? A případně jako které metriky vás zajímají, na co se díváte, jo? Jako jinak vyhodnocujeme videa, jo? Nějak jako úspěšnost příspěvku, ale jde mi zkrátka o to jako trošku nechat nás ostatní nahlídnout do té vaší jakoby tvůrčí kuchyně, která z těch ingrediencí nebo která těch kombinací těch ingrediencí se vám fakt osvědčila, že to byl prostě třeba nejúspěšnější post, nejúspěšnější článek, prostě takový ten jako zásek, kde jste si říkali, aha, tady jsem vlastně možná vyzkoušela nebo vyzkoušel něco, co jako překvapivě dobře funguje. Takže, Ryšku. No, nemám žádný metriky, nebo že bych to nějak jako měřila, nějak úplně to jako hodně jako pocitově, nebo nějaká zpětná vazba, když se ty lidi jako ozvou a začnou mi jako říkat, takže si říkám, že jsem do něčeho se jako trefila. A ku podivu jsem se asi trefila docela hned tím prvním jako příspěvkem, jako když jsem vlastně udělala ten blog, původně jsem měla teda nějaký pro ty studenty, to byl projekt Studuj úspěšně, to potom jako jsem nechala umřít. A pak jsem si udělala jako blog na svoje jméno a
půl roku jsem si prostě hrála s nějakým jedním příspěvkem právě jakoby o té metodě Cetocaster o knížce, asi půl roku, no, to bylo. Jak už to psala půl roku? Asi půl roku jsem to psala, než jsem ho jako vyladila, protože vlastně jsem můj obsah, jakoby, jak se snažím psát, je jakoby dlouhej obsah a dohloubky, že mi přijde, že jako na webu, nebo obecně jako, že je hodně jako obsahu, který je takový jako hodně povrchní, jenom aby byl, prostě jenom abych chodil ten každý týden třeba, aby bylo něco, tak jako, že tam je toho jako, že se to jako přečtu a přijde mi, že jsem se jako nic nedozvěděla, nebo že tam jako je to hrozně povrchní. A to jsem jako psát nechtěla a chtěla jsem jako jít jako do hloubky, vzít si prostě něco a podívat se na to prostě ze předu, ze zadu, ze strany a se všema možnýma pohledama. A zjistila jsem jako, že samozřejmě spoustu lidí to jako odradí, že to je dlouhý, ale zase potom jsou fakt lidi, kteří potom jako řeknou, jako, že to je jako super, že jsem to opravdu jako vzala do hloubky se všem možným i s příkladama a tak. Takže to bych řekla, jako, že jsem zjistila, že jako funguje. A zároveň nějaký jako trochu humor, jako že tam funguje, že se snažím jako nepsat nějak jako suše, ale přidat do toho jako nějaký jako pobavení a takhle, takže já se tam do toho snažím dávat taky nějaký meme, třeba jako mám ráda sci-fi a fantasy, tak tam dávám, třeba do toho prvního článku jsem dávala nějaké hlášky z Pána prstenů a ono to tam docela dobře sedlo. Takže to si myslím, jako, že jsem taky měla jako dobrý ohlas, jako, že lidi bavilo a že vlastně díky tomu, že to bylo dlouhý, a že to četli prostě třeba 40 minut ten článek, tak to jako přečetli, protože to bylo jako čtivý, jsem jako měla zpětnou vazbu. A zkoušela jsem i nějaký kratší články, takže mám tam na webu i nějaký jako kratší, protože jsem si říkala, tyjo, takhle jeden článek píšu půl roku, to si lidi budou myslet mezi tím, že jsem umřela, než vydám další, jako už tam nikdo nepřijde, jako měla bych vydávat častěji, takže jsem se hrozně jako, jako nad tím trápila, jako, že jsem měla jako vydávat přece nějak jako častěji, že to ty lidi dělají, že vydávají častěji, prostě, tak jsem se jako snažila. Takže jsem vydala pár nějakých kratších, ale prostě mě to jako nějak jako nenaplňovalo. Měla jsem pocit, jako, že to tam jako je, jenom aby to tam bylo a vlastně mám teď chuť jako asi stahnu ty články, protože tam jako nechci. Nechci, aby nikdo viděl. Takže dám pryč a nechám tam jenom ty dlouhý, asi to ten jako směr, kterým jako já půjdu, takže zase důležitý, jako prostě, aby to dávalo smysl hlavně mě, i když prostě to třeba nějaký lidi a to publikum může jako odrazovat. To je asi z pohledu jako teda blogu. No a na sítích tam jsem si jako prošla od začátku nějakou tvorbou, jako když jsem tam dávala jako spontánně, tak jako ze začátku jenom jako vlastně teď mám nějaký nápad, tak teď to tam prostě jdu jako napsat. A pak jsem další půl hodinu koukala, jestli to někdo jako lajkuje, jestli to bylo dobrý. A tak to už jako jsem pomalu od toho jako odešla, protože to taky bylo tohleto nárazový způsobovalo, že jsem prostě třeba jeden den dala dva, tři příspěvky a pak 14 dní nic, protože jsem měla blbou náladu. Tak pak zase nějaký jako bylo nárazový, tak říkám, a zase bych to měla dělat nějak jako možná asi vlastně jako pravidelnější, jako aby ty lidi furt jako věděli, že tady jsem jako přece. Takže jsem si udělala nějaký jako proces zatím, který jako testuju a takhle, a teď už mi přijde, že už jako to funguje, že jsem si řekla, že budu dávat jako třikrát týdně, a vždycky v pondělí to napíšu, naplánuju to jakoby na ten týden, a dám to v úterý ve čtvrtek a v sobotu v 6, jako šestáková, publikuje v 6. Já budu dělat newsletter 6. To byla první myšlenka, kterou jsem si napsala, jako, že můj newsletter bude chodit 6. No a tam vlastně, co jsem tak jako zkoušela, tak tam mi přijde, že to jako neumím pořádně jako vyhodnotit, jako jestli to bude fungovat nebo ne, jako že něco napíšu, říkám si, tyjo, tohle bude pecka, tohle bude bomba, a pak to prostě hrozně bídně zapadne a nikdo z toho nevšimná, ale no to tři lidi, jako. A potom napíšu jenom něco během 5 minut a oni to prostě všichni přesdílejí a je to hrozně jako virální, jako. Já to nechápu. Dneška prostě vždycky se snažím zpětně koukat a snažím se tam najít, jako, to, proč, jako, tady to funguje, tady to nefunguje, a ještě jsem to teda úplně nenašla. Ale co se snažím jako tak jako nepřehltit lidi jako jedním typem obsahu. Přijde mi jako třeba se nesnažím dávat furt jako nějaký hluboký jako myšlenky za sebou. To je to, co jsem dělala předtím. Jsem vždycky si ráno, když jsem si psala ty poznámky a přemýšlela jsem, tak jsem přišla na něco jako co jsem si říkala, že je hrozně hluboký, že bych se o tom měla podělit s lidma. A tak když jsem to dělala jako víckrát za sebou, tak mi přišlo, že už toho musí jako být lidi přehlcený, on přišlo jako že tam toho nechtějí jako vidět tolik tohohle obsahu. A pak jsem koukala i na kurz, na masterclass od Malcolma Gladwella, který říkal, jako, že lidi nechtějí furt jako hlavní chod, ale že občas chtějí nějaký jako jednu hubku, nějaký lízátko, bonbon, prostě, že chtějí jako různý typy, jako, že nemají furt hlad jako na ty hluboký třeba myšlenky.
Takže dělám v úterý, mám jako, dávám lidem jako food for action, jako nějaká malá typovka, bleskovka, tip na apku, nebo tip, co rovnou můžou si zorganizovat, něco malinkýho, co moc jako nezmění jejich život, ale je to takový rychlý akční. A ve čtvrtek se snažím jako food for thought, jako, že to změní nějaký myšlení, že když se nad tím jako zamyslej, tak to může jako je nějak jako hloubš posunout. A v sobotu dělám jako pohled do zákulisí, takže nějaký jako na čem pracuju, jak mi něco nejde a nějaký takovýhle věci. A mně to funguje jako, že mám pocit, jako, že mně to funguje jako, že ten proces mi takhle vyhovuje. A jestli jako to bude úspěšný nebo ne, tak na to jsem nikdy nepřišla zatím, jak jako podhadnout, jestli bude nebo nebude. To... Ty se snažíš pochopit lidi. To se snažím pochopit, nejde to. Super, díky, díky moc. Můžu si vzít slovo, protože já potřebuji. Jasně, rozhodně, rozhodně, Petro. Aha. Já jdu píkač pekáčky, jak jsem a já na to právě chci hrozně navázat, protože já to taky nesleduju, metriky. Já jsem noční mora všech marketérů. A já jsem zjistila proč, protože já potřebuji trošku jako víc vybalancovat život, abych se nezbláznila. A já tím, že jsem advokát a moji klienti musí být v bezpečí, takže prostě dodržuji termíny, všechno hlídám se to, jako mám hodně zorganizovaný život, tak já potřebuju nechat plynout některé věci a já nechávám plynout tady tyhle. Takže já bych se zbláznila a jako hodně dlouho jsem s tím bojovala, kdybych si řekla, v pondělí budu publikovat to, ve čtvrtek tohle, v sobotu tohle a v neděli se podívám na metriky. Takže já to schválně nechávám jako jako být, ale je to vlastně profesionální, jsme načala koučka, protože potřebuji do toho profesionálního života, aby se nezbláznila, dát jako nějaký prvky, který nechávám plynout. Takže tohle neměřím. A jediná věc, kterou jsem vždy změřila, nebo na co jsem se dívala a vyhodnocovala, jsem teďka spouštěla nový web. A přítel na tom trval, že tam dáme jako analytiku. Jo. Tak jsem tam dali analytiku. Já jsem si otevřela, jako, kde lidi trávili nejvíc času a kolik to mělo jako pro kliků. Hádej, co to bylo na těch mých webech? Já vím. Zásady zpracování osobních údajů. A ještě, když jsem tam psala, tak Míra říká, to tam dáme až naposled, tady ty právnice nikdo nečte. A já. To víš, jo. Tak se to tam dali, že jo. No fakt, že jo, zásady zpracování. Tak jsem byla ráda, protože oni tvrdí, že ty dokumenty nikdy nikdo nečte, kromě právníků. Tak mám teďka aspoň čísla na to, abych mu ukázala, že jako nikdo jo. Takže to byla jediná metrika, na kterou jsem se kdy podívala. Právnička má na webu jenom právní. Já bych ten dotaz možná ještě jako rozšířil, nejeden o ty metriky, jo, ale jakoby vůbec který obsah jako si zjistila čistě jako empirické zkušenosti, že ti jako nejlépe to záleží, že chceš komunikovat. Protože já, jako, jak to vnímám já externě, tak mi přijde, že jako ta tvoje forma se hodně jako vyvíjela v čase. Že vlastně jako dneska máš ten příspěvek je hodně vizuální, tam používáš prostě poměrně hodně emojis, jako je to, je to fakt jako hodně teďka. Expresivní. Je to, jako... takový, je to nechám plynout právě. Je ten freestyle. A on je tam, já k tomu chci říct. Ještě k tomu chci říct, ale to je vlastně jako dobrý point, jo? Že já jsem dřív byla majitelkou advokátní kanceláře a byla jsem tváří té advokátní kanceláře. A možná to bylo to svazující, že já jsem vlastně dávala to, co dělám a vlastně budovalo tu kancelář a musela jsem být velmi opatrná, protože jsem odpovídala za lidi a musela jsem mít nějakou pozici. A tím, že jsem odešla na volnou nohu, tak to je jako obrovská úleva, protože takhle si můžu jako poddupnout tu svoji značku jenom sobě. A v ten okamžik já jsem se jako uvolnila i v té tvorbě, v tom, co budu komunikovat, že tam občas možná dám jako nevhodný humory. Ale zároveň je to takový, že už jdu sama na sebe, už na mě jako nikdo nevisí, nikdo za mě jako nenese tu odpovědnost. Takže možná proto jsem se nebála tam dát víc toho punku. Mm. Protože najednou ten člověk je taky jako volný, což je strašně super, jsou všichni na volné noze, že protože můžete dávat emoji z toho příspěvku. Tak jedno ty špikáč. Díky, Petru, tak ještě jednou díky. Děkuju. Prosím o potlesk pro Petru. Díky. Tak budeme pokračovat. Jo, jo. Tak já jsem kdysi sledoval ty metriky hodně a pak jsem přestal. Protože mě to akorát stresovalo a... Já vlastně sleduju už jenom trendy, jo? Jako v případě těch velkých jako metrik, jako typu open rate, nebo jako otevírání e-mailů, nebo jako klikání, vůbec jako nesleduju, to je mi šmák, ať si lidi klikají na co chtějí, ale
to otevírání sleduju ve smyslu toho, je tam nějaký propad, je tam nějaký výkyv v téhle věci, ale co je pro mě jako důležitá metrika a čím dál tím důležitější je, jestli mi jako vlastně na ten newsletter někdo odpoví. No, a mě to třeba strašně chybí v podcastu, já jsem jako úplně ztracený. Jako, lidi jako nedávají hvězdičky, nepíšou komentáře, prostě já sdělejte to, jako ty tvůrci se na to jinak vyprdnou. Jo. A u toho newsletteru je to úplně jako triviálně to jednoduchý, stačí odpovědět, jako napsat tomu člověku díky. Jako to strašně stačí. A já se to snažím jako dělat a snažím se to jako lidem říkat, že je to extrémně důležitý, protože ten člověk do toho jako vrazí mraky času, mraky úsilí. Prostě dělá to často ve svém volném čase, když za to dostane zaplacenou Honza, tak je to skvělý, to je jako bomba, to je jako taky skvělá metrika, ale prostě to poděkování jednoduchý, to, co vlastně nám chybí v práci, často lidi říkají, prostě kdyby mi vlastně šéf řekl děkuju, že jo, za tu práci, tak kdyby jako tohleto každému tvůrci, který ho odebíráte, jste řekli jako děkuju, tak si myslím, že jako zlepšíte svět o 150%. A takže doporučuji, aby lidi odpovídali na e-maily, psali komentáře pod podcast, který mají rádi, prostě dávali tomu tvůrci na jeho lásku, jo, pravdu a lásku, která musí zvítězit na lží a nenávistí. A tohle si myslím, že je jako fakt strašně důležitý a vyživuje to ty tvůrce, jako drží je to prostě nad vodou. A takže tohle je pro mě čím dál tím jako důležitější metrika a ona to je jako navázaný na ten networking, jako na to propojování, na to navazování těch osobních vazeb. Je to strašně jako fajn cesta, jak začít jako komunikaci s člověkem, se kterým se evidentně budu rozumět. Takže v tomhle je to báječný. A tohle je pro mě důležitý. A co se týká toho formátu, tak já s tím taky hodně experimentuju. U Tvůrcastu teda moc ne, tam jsme věděli, že nebo od začátku jsme se s Denny Hrubešou Prajspěky bavili o tom, že to bude krátký formát. My jsme chtěli, aby si u toho lidi stihli vyčistit zuby, učesat se a vypadnout, anebo mezi tím, když jedou do práce, tak aby si to stihli postavit v jedný tramvaji před přestupem. A vlastně a ten limit je jako strašně fajn, protože na co nejmenší počet stran nebo menší počet znaků nacpat co největší jako know-how je vlastně cíl. A tam vlastně furt jako hledáme cestu, jestli lidi vlastně chtějí jako přesný návody, typu vyberete si ten a ten nástroj, tady tenhle ten mikrofon, zapojíte do tohle toho softwaru, to nahrajete, v tomhle tom ustříháte. A oni jako strašně jako tíhnou k těmhle těm blbostem, jo. A já to vždycky připomínám nebo přirovnávám k tomu, když si kupujete běžecký boty, jo. Tak vy si nejdřív vybíráte jako asi půl roku nebo roka půl, záleží kdo jste, jo. Si vybíráte běžecký boty, jako jo. A to je to nejlepší, pěnový, 5000, pecka. Pak začnete běhat a za měsíc zjistíte, že jsou ty boty úplně na prd, jako potřebujete nějaký úplně jiný, jo. A to je jako to je úplně stejný příběh jako s těma nástrojema a nebo s těma mikrofonama. Prostě za půl roku budou úplně jiný mikrofony, jako vlastně nechci dělat tenhle obsah, protože je úplně debilní. A chci dělat jako obsah o tom, proč vlastně by ty lidi jako měli tvořit, aby u toho vydrželi, aby to fungovalo. A aby se vlastně nevyčerpali, nevyhořili u toho, kde si cosi a takže svádíme trošičku boj mezi tím, co lidi jako chtějí a co my jim jako dáváme. Jo. A zase vlastně jsme ochotní vlastně tyhle ty věci jako nástroje, technické věci jako řešit vlastně v té komunitě. Jakože to je to místo, kde třeba jako můžeme řešit i tyhle ty technické věci, ale vlastně nechci dělat jako obsah, který bude zastarávat v čase. Jako něco, co prostě za rok, za dva, za tři prostě už nikdo nebude poslouchat, že ty mikrofony už nebudou na trhu, budou jiný. Pro mě bambilion věcí, jako a nebo i ten software prostě bude mít jako jiný věci. A co se týká těch newsletterů, tak tam já taky jako si různě hraju s tím obsahem, hodně využívám rubriky, pro mě je to jako výhodný v tom, že dokážu rychleji poskládat tu věc jako dokupy, smontovat to. A co jsem vypozoroval, nebo co mě přichází zpětná vazba od lidí, tak lidi mají nejradši jako samozřejmě fuck upy, jo. Jako to je slepý uličky, průšvihy, nějaké poučení, co jsem si z toho vzal. Podle mě je to jako strašně jako důležitý vlastně vidět, ukazovat, nelakovat věci jako na růžovo. Je podle mě jako extrémně důležitý, protože lakuje spousta lidí, tak se snažit jako lakovat míň nebo nelakovat vůbec ideálně. A ukazovat ty věci bez příkrás, ukazovat, odkrývat ty věci jako vevnitř. A
taky si hraju s takovýma různýma formátama typu vlastní myšlenky, myšlenky od jiných lidí, mít nějaký hosty v newsletterech, ukazovat, že je ten svět trochu barevnější, takže i takové jako jiné věci. Já jsem začal vlastně na newsletterech a posunul jsem se k obsahovým tvůrcům a k takový jako pestřejší jako šíři toho obsahu a vlastně ale ukazovat i takové jako věci jako rešerše jsme dělali s Danem Šáchou, jak vlastně si připravovat rešerše. S Ivanou Štefkou jsme se bavili o tom, jak by měli být tvůrci, jak by měli mít rezilienci, což je vlastně schopnost ohnout se, ale nezlomit pod tlakem, což si myslím, jako, že řeší asi každý tvůrce. Je bez tlaku. A otvírat tyhle ty témata. Přijde mi, že jako vlastně já snažím ty lidi poslouchat, ale snažím se vlastně jim dávat i to, co vlastně si myslí, jakože nechtějí, a ve finále jako chtít budou, protože zjistí, když projdou tu cestu, třeba jako já, budou tvořit jako měsíce, roky, že i tohle to potřebují řešit, že to technické věci jsou v podstatě jako marginální jako záležitosti. Můžu tady jednu fintu k tomu? Já jsem se naučila, na každý můj oblíbený zjistila jsem, že jich je víc, ne? Zapomněla jsem, co všechno odebírám. Tak každému vždycky napsat a normálně si vypisuju, když která myšlenka mě pobavila, která mě, že? Normálně. Která mě je výborná, co mě napadlo, že mám k tomu nějaký zdroj a normálně si vypisuju a jen fakt odepíšu a minimálně s Romanem vždycky 31. prvního to vždycky s Romanem, muž se zbudí, říká, tak co, líbilo? Perfektní, a mně se líbilo tohle, pojď řekneme si to. A když vyšel rozhovor s Ivanou, tak mě to tak zaujalo a viděla jsem na tolik věcí, že jsem si vypsala 4 papíry a pozvala jsem ji na procházku, průvodcovala jsem Nový svět a pak jsme se tady v kavárně, kde jsem všechno probírala zpětnou vazbu na jejich rozhovor v jeho newsletterech. To bylo strašně krásné. Super. To myslím jako i dobře ilustruje, jak ta komunita financí funguje uvnitř. To je fakt super, díky, že jste se to podělili. Já mám ještě možná takovou poznámku k Martine, k tobě. Podle mě, když se bavíme teda o tom formátu, co ti funguje, ty jsi podle mě vypiloval k dokonalosti ten formát jako shrnutí cizích článků, jo. Protože já často zažívám efekt Kafka, jo, že jako to shrnutí tak skvělé, že jako před čtením toho článku nasleduje velké zklamání, jo, často. Že prostě, ty dokážeš prostě ten obsah jakoby podat líp než ten autor, jo. A prostě to je fakt jako, musím říct, že protože my děláme to tež, my děláme tu kuratelu, že vlastně, takže my jako nějak se snažíme jako shrnout ten obsah a jako fakt tohle děláš jako sakra dobře, jako myslím. Takže kudos, klobouček. Jenom ještě k tomu, jak, tomu vlastně popisování toho odkazu nebo toho článku, co je za odkazem, tak já jsem vlastně se v tomhle tom taky vyvíjel. Já jsem na začátku vlastně jako lákal na ten odkaz. Měl jsem to jako, v podstatě to byla jako tři věty a odkaz, ale žena moje mi řekla při jednom z kafí, jako, že vlastně na ty odkazy jako nekliká. To je jako... Fair point. Takže se to začal předávat. Jo, chápu, jako... Je to super. Pak jako, i pro nás hodně inspirativní, musím říct, že jsme vlastně to implementovali i do našich novinek. Jsme si říkali, zejména když sdílíme zahraniční články, tak je vlastně dost nepravděpodobné, že na to lidi budou klikat. Jako u českých to ne, tam jako nám jde hodně o to, jako jak to, ale u těch jako anglojazyčních, které jsou navíc dlouhé, spousta těch lidí neumí anglicky, co to třeba čtou, nebo nejsou komfortní s tím, tak tam se snažíme se sumírovat jako pod tvém vzoru vlastně, jo. Ten obsah dobře, ale jako zkrátka jako neděláme to tak dobře. Díky, Martin. Romane. Já když tak sednu na pečnou židlu, třeba chytnu kousek vtipu vodní. To, co říkal Martin o tom, že reakce na newsletter je nějaká jedna z metrik, tak jako souhlas, taky to vždycky člověka potěší. A jenom bych tomu dodal, nebudu to dál rozpitvávat, to, že je pak strašně důležitý to, co Martin taky říká, ale dneska to neřekl, že to vlastně není jednosměrka, ale obousměrka, protože potom vlastně, když ten tvůrce neodpoví, tak je to hodně špatný. A to jsem teďka zažil párkrát, že jsem poslal jako děkovnou reakci, celkem jsem se na tom dal záležet. A ten člověk, no ono jich nebylo jeden, ono jich bylo víc, nezareagoval, no napsal prostě, jo, děkuju, super, moc takového krátkého. A to potom jako už si ty fanoušky člověk ztrácí tak tímhletím. Takže fakt kolikrát stačí úplně jednoduchá odpověď jako reakce,
ale tady na to dávat bacha, protože to spíš zanechává potom nějaký pocit, nějaký hořkosti, pachutě a podobně. No a k tomu vyhodnocování. Když bych měl vyhodnocovat jako nějaké objektivní metriky, tak to bych nerád, protože asi můj nejúspěšnější post na sociálních sítích byla fotka z nemocnice, kde mám propocený pyžamo a dvojitou bradu. Tak to bych jakoby asi nebral jako nějakou metriku. Ale já vlastně několika způsoby to vyhodnocuju. Jednak když třeba mám ten svůj kurz o cenotvorbě, tak když skončí, tak tam mám takovou zpětnou vazbu a mimo jiné se ptám těch lidí, odkud se vlastně o tom kurzu dozvěděli. Jo? A tam vlastně zaškrkávají možnosti nebo připustují svoje další. To sami vlastně dělám, že se klientu prostě ptám. Ptám se, kde se jako o mě dozvěděli. Většinou je to přes můj web nebo přes blog. Poslední dobou hodně na doporučení, a to už je něco jiného. No a třetí věc, co chci zmínit, tak já jsem udělal takový experiment, protože jsem jako v době covidu si říkal, aha, tak teďka všichni točí videa, tak to taky zkusím. Tak jsem začal točit takový krátký videa, říkám tomu kouzla pro copywritery. A co pro mě bylo strašně zajímavé, že vlastně je to primárně video a já potom pomocí normálně nějakého jednoduchého programku z toho vytáhnu audio, plácnu to na Spotify, je to jako audio, a pomocí deskriptu vlastně z toho vytáhnu ten text a plácnu to na svůj blog a mám to jako blog. Jo. A pak jsem to nazdílel několikrát na sociální sítě a dal jsem odkaz na audio, video a článek, a přestože je to primárně video, tak snad pětinásobně největší proklikovost měly ty texty. Takže já jsem se potom o tom bavil a jako v ty naši sociální bublině těch copywriterů, tak jako fakt pořád mají nejradši texty. Já jsem si říkal, kurně, tak si od toho chci odpočnout, budu něco koukat, budu něco poslouchat, ale ne, protože oni se v tom můžou rychle zorientovat, rychle to proskenovat, jestli tam je něco jakoby přínosného nebo ne. Když to u těch videí to zatím nejde, v češtině to nejde zatím ani pomocí AI, jo? V angličtině už si uděláš nějaký výcuci. Takže to je takový můj zajímavý postřeh, že aspoň v té mý bublině, takhle jsem si otestoval na několika vzorcích, že pořád strašně ve velkým náskoku jsou vlastně texty vyloženě. Díky. Já myslím, že teď je dobrý čas navázat jako vašimi tématy, dotazy, na co vy se chcete sami zeptat, třeba i se odklonit do toho, čím jsme se zatím bavili. Takže bych vám dal rád teďka prostě. Prosím. Jde o ty různé platformy, taky jsou přímo třeba textový nebo video, tak by mě zajímalo, jestli nějak ten obsah upravujete, anebo to nějak dohromady kombinujete. No, já jsem velký fanoušek jako recyklace obsahu. Jo? Já si myslím, že obsah, když jednou vznikl, je dobrý, tak není důvod, aby zůstal na jedné platformě zamčený. Takže já často využívám pro podcasty už to, co jsem psal v newsletterech. Snažím se vlastně využít toho, že ten překryv jako mezi těma platformama jako často nebývá jako velký nebo stoprocentní. Spousta lidí, kteří to jako nečetli, tak to můžou slyšet. I spousta lidí mi píše, že jako podcast je asi fajn, ale že teda jako zůstanou teda u čtení. A takže tam je vlastně jako jiný publikum. Já ho chci oslovit jako s podobným obsahem, takže využívám obsah, který jako mám připravený. A no a video netočím, takže tam se ani jako nechystám a zkouším propojovat ty platformy přes ten obsah, jaký mám. No, no s mrtvou grafikou Tvůrcast děláme na YouTube samozřejmě, protože tam nějaký publikum vyhledávání, takže tam jo. Prostě jenom s jednou grafikou to pouštíme i na YouTube. Je tam jenom obrázek. Je tam jenom obrázek. Je to statický obrázek, protože YouTube je vlastně největší podcastová platforma, že jo? Takže... To jsme dělali taky, ale to jsme opustili, protože to nám jako zabíjelo totálně engagement toho kanálu, jako musím říct. Jakože, když tam máš jiný obsah, který pak chceš, aby jako to... Takže když máš jenom jako, když tam není jiný obsah, tak je to jako asi dobrá strategie, nebo mít na to specifický jako YouTube kanál, protože to jsme dělali s blogem a to nám hodně podřízlo vlastně ten dosah. Ono se to pak jako obnoví, jo, takže to není jako nějaký jako dlouhodobý problém, ale... Jenom k těm platformám bych jenom jako vlastně chtěl říct to, co já říkám jako všude, jo? Já vlastně strašně doporučuji lidem, aby netvořili obsah pro cizí zahrádky, aby si tvořili vlastní zahrádku, to se týká jako sociálních sítí. Jako mně slouží sociální sítě k tomu, abych tam odprezentoval svůj obsah a snažil jako se
ty lidi přesvědčit, aby ten obsah odebírali a aby se přihlásili k newsletterům, aby poslouchali podcast, protože a potom přes ten podcast zase šli třeba do té komunity, protože chci mít přímý link, přímý spojení vlastně na ty lidi. A ty sociální sítě, otvořit obsah pro sociální sítě mi vlastně nedává smysl. Jako, možná jako forma prezentace je to fajn, ale přijde mi, že tvořím obsah pro někoho jiného. Takže jako moje cesta je zkoušet ty lidi, který třeba mě sledují na sociálních sítích, přesvědčit, aby šli a přihlásili se k newsletterům a sledovali mě tam. Přesně tak, došli jsme ke stejnému závěru. Možná jste si všimli, že vlastně pod všema novinkama, co dáváme teďka, tak je poslední řádek, je text, že když vás zajímají ty novinky, odebírejte newsletter. Hanna Jaravan nás inspirovala, ta na nějaké přednášce mluvila o tom, že si dala vlastně na všechny sociální profily si dala vlastně jakoby banner, který je jakoby formulář pro odběr newsletteru, jo, a to jsme taky vyměnili, prostě, protože nám to přijde vlastně, že ten kanál, jako, respektive už ty sociální profily prožijeme spoustu let a fakt vidíme, jak ty sítě prostě vylítnou a pak zase spadnou, jak se mění ty algoritmy, ty dosahy, jo, takže prostě pro nás je taky klíčové dostat vlastně ty lidi k odběru něčeho, co máme my pod kontrolou, což je ten newsletter, takže tohle hodně s tímhle hodně souhlasím a ještě mě k tomu hodně inspiroval i Oatmeal, to je takový hodně známý jako ilustrátor, on k tomu má pár takových jako zajímavých jako komiksů, jak on jednu dobu taky strašně se snažil ty své fanoušky dostat na sociální média a teďka dělá všechno pro to, aby z těch sociálních médií jako dostal zpátky jako na svým newsletter, protože ty dosahy prostě klesají, jo, u spousty těch sítí. A to není jako žádná výtka vůči Facebooku, každá síť má svoji nějakou politiku, ale fakt je ten, že jako na těch sítích fakt jako neví člověk dne ani hodiny, kdy se ten algoritmus otočí vlastně proti jeho zájmům a jako my jako tvůrci se snažíme vlastně jít tomuhle jako trošku naproti a jako vytvářet obsah, který vede ty lidi tam, kde s nima můžeme mít nějaký dlouhodobý vztah. Díky moc. Já bych tady tuhle otázku ještě možná rozšířil na tu doménu, které se věnuje Eliška, protože my se tady bavíme trošku o recyklaci. A vlastně mně přijde, že jako celý ten systém toho CTCastany je vlastně o nějaké jako o nějakém připomínání, propojování a recyklaci myšlenek. Takže možná to je i docela dobrá příležitost, jak vlastně jestli bys mohla jako ty říct, Eliško, čím tenhle ten systém vlastně může pomáhat tvůrcům. Čím může pomáhat? No, protože když se na to člověk podívá jako čistě laicky, tak to, co ty publikuješ, je velmi jako komplexní. Jo? Působí to složitě na první pohled, ale ty to evidentně jako tvůrce využíváš. Jo? A jako ten autor toho systému to využíval jako, ne jako tvůrce, jako prostě spisovatel. A možná je vlastně tohle ta správná chvíle, kdy jako říct, jako k čemu tenhle ten jako koncept je dobrý, jako aby vlastně člověk, Martin o tom mluví, on to recykluje, že on to recykluje intuitivně, pokud tomu dobře rozumím, že jo. Ale tohle je vlastně jako systém, který to recykluje jako systematicky. On má vlastně, Martin, ty poznámky uložený v tom obsahu vlastně, on jako no, tam takže možná, kdybych tohle možná trošku mohla přiblížit, to si myslím, že je fakt jako přesně ten moment, kdyby to mělo asi zaznít. No já si myslím, já jsem třeba, když jsem začínala blogovat a neznala jsem ještě CTCastana, možná to tak spousta tvůrců jako dělá, je, že jak si jako tvořit ten obsah, je, že prostě když dostanu nějaký nápad třeba, tak si řeknu, tyjo, z toho by mohl být třeba článek, tak si jako udělám nějaký jako projekt nebo poznámku, tohle by mohl být článek. No a pak mám jako zase další nápad, tak si zase napíšu a teď takhle ta databáze jako začne růst, já si v podstatě začnu ke každému nápadu jako budovat jako projekt, akorát potom těch projektů jako naroste, já v tom v podstatě ztratím jako přehled, protože pak jsou toho stovky. Zároveň každá ta jednotka má u sebe jenom tak pár jako poznámek, který si jako u toho napíšu a nestíhám publikovat tak rychle, jako, jakou mám jako tu databáze těch poznámek. A je to prostě nepřehledný, jako budovat si jako pro každou myšlenku se hned zakládat, jakože na to vytvořím obsah, jako na to bude článek, na to bude příspěvek nebo takhle. Takže ten CTCast je vlastně o tom, jak si uchovat znalosti vlastně, které jednak načerpáme jako z nějakých jiných zdrojů, ale vlastně nějaký i naše nápady, know-how, přemýšlení.
a nějaký jako podobě, že z ní potom můžeme vycházet při té tvorbě. Ten Zettelcast, ten vlastně funguje to tak, že když si píšeme, třeba čteme nějakou knížku, nějaký zdroj a může nám to dát třeba nějaký nápad právě, co můžeme publikovat, tak my si píšeme poznámky ohledně toho zdroje. Takže většinou si napíšete dokument, poznámku, čtu tuhle přednášku, no, poslouchám tuhle přednášku, napíšu si tam takhle ty poznámky. A kdyby mě z toho napadl nějaký ten nápad na ten článek a kdybych si šla a založila si ten článek, tak mi vznikne jakoby právě ta databáze, ten chaos, ke kterému se jakoby dostanu. Takže tam ten Zettelcast je o tom, že já projdu si tu poznámku o té události, kterou mám a vytahám z ní poznámky jakoby o myšlenkách, o kterých mám jako pocit, že můžou přežít ten aktuální kontext a že mají nějaký potenciál je dále jako rozvíjet a mohl by být jakoby zajímavý z toho jako nějaký obsah, ale chce to nějaký čas. Vždycky, když mám nějakou myšlenku, tak ona chce třeba měsíc, dva, než jako dozraje do něčeho, že to, jako, že to můžu publikovat. Není to jako, že teď mě něco napadne a teď jdu a napíšu to a publikuju to. Já k tomu potřebuji nazbírat nějaký další zdroje, nějak to jako víc nechat uležet. A Zettelcast je právě v podstatě jako inkubátor, takový místo, kam to můžu dávat. A vyznám se v tom, protože to, jak je to strukturovaný, tak je to v podstatě co poznámka, to je myšlenka. Takže si to můžete představit, že ty poznámky jsou prostě takový malinký, můžete si to představit jako papírovou kartičku, nebo jako třeba v Evernote, jako note, opravdu jako jedna poznámka. A ty poznámky jsou organizované v podstatě jakoby do myšlenkových řetízků. Takže v podstatě, když nad něčím přemýšlím, něco rozvíjím, tak si to zapojuju za sebe. Takže když mám nějakou myšlenku a pak mě k tomu napadne něco dalšího, říkám si, že je to vlastně k něčemu, o čem už jsem přemýšlela, o čem bych třeba jakoby mohla později napsat, tak to všechno dávám vlastně tady do tohohle systému. No a později vlastně tady jde o to, že ten obsah se vlastně buduje ne jako od projektu k obsahu, že já si řeknu, tak tady mám projekt a teď k tomu začnu dělat jako ten obsah, ale já mám nejdřív ten obsah, který vzniká tady na tom jednom místě a teprve až když se to tam uvaří a já se tam podívám, řeknu, to já tady mám hrozně poznámek kolem tohohle, to jako má nějaký potenciál, já to můžu vzít a teď jako o tom něco napsat, už to vzniklo vlastně. Takže ten jako obsah se tam tvoří jako ze spoda nahoru, se tam říká, jakoby, že nejdřív je ten obsah a pak jde a vznikne z toho projekt a ne, že mám projekt a k tomu sbírám obsah. Že možná takhle jako... To je perfektní, možná, super vysvětlení, díky moc. Pardon. Poslední otázka. Váš jakoby osobní message pro lidi, kteří třeba tady jsou a ještě netvoří. Jako, co byste vlastně doporučili člověku, který začíná teprve tvořit? Nebo prostě je profesí něčím, jo? Prostě má nějaké know-how, ale jako nenašel si zatím čas na to, aby to začal jakoby přetvářet v nějaké sdělení. Jo? Prostě zabývá se čistě tou odbornou činností a nemá tam ten jako veřejný výstup. Takže kdo chce začít, možná si to chcete trošku víc pomyslet, tak dám prostor tomu, kdo to má už na jazyku. Vyplázni jazyk. No, já bych vlastně doporučil vlastně hlavně expertům, který jako mají nějaký hlas a mají zmapovanou nějakou jako branži, aby se do toho fakt jako pustili, pokud to jako už teda jako tam není narváno, tak aby to jako fakt udělali, porazili svůj jako nějaký syndrom podvodníka a zkusili to. A promysleli si, než se do toho pustí, tak promysleli si jiný věci než výběr nástroje. A promysleli si to, jestli to téma není jako úplně jako jenom trendy, jo? Jestli jako vlastně to téma je jejich, jestli je to téma jako je fakt jako jejich vášeň, jako něco, u čeho jsou schopni vydržet, u čeho jsou schopni hledat jako další nějaký odstíny, prostě ponořit se hlubějc, nejít jenom jako po nějakých jako modních vlnách, třeba že se jednu dobu prostě byly všude kryptoměny, teď se zase všude AI, tak jako prostě jako vozit se po vlnách je jako hezký. Ale je dobrý si představit, jako s jakým oborem chci být spojovaný, jak se o mě má mluvit, jako jak chci, aby se o mě mluvilo v nějakém horizontu časovém, s jakým tématem chci být spojovaný. Protože vlastně, když jako člověk jako jede po nějaký modní vlně, přijde jiná, bude muset přeskočit a to surfování jako je složitý. Takže jako hodně si promyslet to téma, promyslet si tu strukturu toho, jakou frekvenci, jak často chci publikovat, jaký závazek na sebe beru,
protože tam je nějaká jako smlouva se čtenáři nebo s posluchači, kdy vlastně já říkám, já vám budu dodávat v nějakým, jako, nějakých jako frekvenci nějaký obsah a bude stát za to, takže jako cílem je, aby opravdu stál za to, aby to nebylo fláknutý. A zas naopak, jako vlastně často padají takový dotazy, nebo probírám s lidmi, kteří jako chtějí tvořit, ale jako vlastně neví, jak to uchopit, jako říkají, já nemám žádný publikum. To jako nikdo nikdy neměl žádný publikum na začátku, nebo možná pár jako lidí jako má na suckách něco, kde to můžou představit. Ale vlastně, když jako s tím obsahem začínají, nebo začínám, tak začínám na zelený louce. Vlastně tvořím to od nuly. To je jedna věc. Další věc, neumím psát, tak když neumím psát, tak prostě si zvolím to, co mi je fakt jako blízký, jako mluvím nebo natáčím. Jako, není to tak, že člověk jako musí lovit všechno. Mně se strašně líbilo to, co říkal Seth Godin, tuším, že to byl, o tom, jak se vybral vlastně blogování. On říkal, já jsem byl jeden z prvních, který mohl být jako na Twitteru. Jsem byl u vzniku Twitteru, ale vlastně jako nebyla to jeho platforma. Mohl jsem jako tweetovat a mohl jsem blogovat a mohl jsem mít průměrný tweety a průměrný blog a rozhodl jsem se, že budu blogovat a bude dobrý a že tweetovat nebudu. Takže vlastně jako vykolikovat si místo, kde chci být, kde se chci prezentovat, nehonit 20 zajíců najednou, ale vlastně soustředit se na jednu platformu, na jednu cestu, jak vlastně odprezentovat ten svůj obsah. To podle mě taky jako důležitý o tomhle tom přemýšlet. Super, dík. Dodal, chcete navazat? Já klidně můžu. Vlastně pokud se jedná fakt o odborníka, který ještě nezačal tvořit navenek nějaký blog nebo cokoliv tvůrčího, tak bych možná šel tou cestou, o které mluvila Eliška, že vlastně bych se zamyslel nad tím, jestli ten obsah už náhodou nemáte. Jestli ho nemáte někde v nějakých vystoupeních na konferencích, někde v nějakých odpovědích na e-maily, v nějakých výstupech z nějakých konzultací a tak dál. Zaznělo tady několikrát slovo recyklace. Já mám možná trošku radši ten pojem, který jako sám o sobě rád nemám, ale ten princip upcyklace. To znamená, jako příklad, jako z mý branže. Já jsem si vytvořil nějaký kurz cenotvorbový a teďka první běh, že jo, takovej, že člověk neví, co od toho čekat. Kurzisté byli nadšení a sdíleli se mnou řadu aha momentů. Jo? A já jsem si řekl, to je dobrý, aha, tak já tyhle ty aha momenty vezmu a budu je vlastně používat jako promo pro další termín. Takže jsem vlastně vzal, trošku jsem potom popřemýšlel, kdyby vlastně nějaký ten nejlepší a zase to přilákalo další lidi jako na ten kurz. Jo. Pak se někdy před 2 rokama ozval Robo, že by chtěl ode mě nějaké povídání o cenotvorbě. Já jsem přemýšlel, co s tím, tak jsem se podíval do toho svého. Já nemám co to vzkázat, já to mám takový bordel, mám to v jednom bloku, jo, všechno. A podíval jsem se, teď já tady mám tady ty aha momenty, co jsem dával na ten linkáč, tak já bych mohl vzít těch nějakých 7 nejlepších a popsat to jako, a vznikla z toho přednáška na volné noze. Jo. A pak vlastně, že jo, přibývaly další běhy toho kurzu, až to vlastně teďka vzniká ten e-book. Jo? Takže je to takový, že vlastně jeden obsah nějak doplňuju, aktualizuju, ale vzniklo tak nějak jakoby náhodou, aniž bych se na to úplně zasloužil. Jakože to je, někde jsem ho vyškrabal, takže možná máte něco podobného, že někde něco už vám někde leží a jenom je potřeba to najít, vzít a nějak to využít ku prospěchu svého i věcí. Eliško. No, tak já jsem si to rozmyslela mezi tím, jako, že já bych začínajícím obsahovým tvůrcům určitě jako poradila, aby si pořídili Settlecast. Aby si zjistili minimálně, co to je a jestli jim to může pomoct. Já si myslím, že jim to určitě jako může pomoct. A potom asi ještě jako pozor bych hlavně poradila třeba svému začínajícímu já ve všem na pozor na paralýzu z analýzy, což je něco jako výběr právě těch bod, jako, že se snažíme strašně zjistit, jako, jak se to dělat správně. Si třeba já než teď mám ten nápad, že chci pustit ten newsletter a říkám si, tak nejdřív si musím udělat těchto 8 kurzů, abych zjistila, jak se ty newslettery správně dělají, jak se to píše s těma nástrojema se naučit a vlastně to bude vypadat, že vyjde jako tak za 5 let jako první číslo, než já jako zjistím, jak se ty newslettery správně dělají. Takže jako pozor na to, protože vlastně stejně se to nedá dopředu všechno naučit, protože až když člověk začne, tak vlastně jako zjistí, co potřebuje a
jaký vlastně ty problémy a řešit je vlastně, až když přijdu. Takže nějaká analýza na začátku ano, ale pozor, ať člověk není paralyzovaný. Hlavně dělat. Hlavně dělat, makat prostě. Hlavně makat. Prosím o potlesk, když jste tady.